Teďko ještě si položíme otázku, jestli budu pozývat já tebe do svojí hry, nebo ty mě do svojí hry. Protože... Já si myslím, že ty bys mě mohl pozvat, já s tebou půjdu kamkoliv. Dobře, takže já tu dám continue. Určitě se sluší říct, že... Hele, tyjo, to je rychlost. Čověče, a já jsem asi tam, kde jsem byl, řekl bych. Takže stačilo dojít do toho safehouse a asi se to uložilo, evidentně. Asi. Tak ono, vzhledem k tomu, že ta hra je tak jako stejná, tak mi to přijde furt stejný. Hledě na to, že jsem tu někde čet, že tu mají, psali v těch newskách různých, že má člověk zůstat vlastně, když zabiješ nějakého toho robota, tak má zůstat na tom místě do konce té hry. No. No, já jsem si všiml, že to tak jako vůbec není pravda. To vůbec není pravda, ty roboti se tam spawnou zpátky, ještě když je potom zabiješ po druhý, tak z nich dostaneš to hovno. No. Přesně, takže to je jeden kec, který teďko mi došlo, že výváři vlastně splně. Ale vzhledem k tomu, že to tu nemám asi tak prohlídlý, jak jsem si myslel, tak bych řekl, že teda ten save mám taky nějaký posunutý někam do prvního. Jinak, abych teda odpověděl na otázku, podle supportové stránky na Xbox.cz jsou podporovaný pouze drátový zařízení, takže pouze teda USBčkový opravdu, který tam přijevnete pomocí konektoru. Takže bezdrátový zatím ne. A bezdrátová, myslím, je akorát ta... Jak se jí nadává, ta Ofico od toho Razeru, ta je myslím bezdrátová. Ale ta je na to samozřejmě dělaná, jo, tam je to dělaný přesně pro Xbox a o tom to je. Jinak já teda zdravím na mixer Mickey Mouse, jsem rád, že za mnou zase dorazil Disney. Jo, to je dobrá příprava na to, že nás koupí. Jo, aha, takhle, ty chceš koupit do takhle, já nevím, jako jestli tady zrovna, jestli tohle je ten Mickey Mouse, který má tak bohatou šrajtofli. Jestli jo, nevím. Tak nás koup, my jsme úplně nejlepší koupě, au, jakou můžeš udělat. Jaký si nastavíme preferovaný jazyk? Preferovaný jazyk, mě to úplně jedno, já si s tebou stejně budu povídat česky a nikdo jiný nám tam nepoleze. Dáme French, no to mě docela překvapilo, protože jsem se podíval do toho nastavení toho multiplayeru, kdy posledně jsem nastavoval invite only, teďkon to pustím samozřejmě tam, že pro všechny. Tak naštěstí to moc lidí asi nehraje, takže to. Takže ty seš tu a asi bys tu někde i mohl bejt, jo, vidím. Já jsem o tebe 600 metrů? Jo, teď na to koukám. Oh my fucking god. Jdu ven. Jinak teda chci upřímně říct, že na to, že ta hra vlastně vás nechá v pohodě hrát samotnýho, tak... já nevím prostě, mně tu chybí nějaký prostě příběh, který by vás teda jako zastřešil, když to teda hrajete sami, jo? No, a je to takový... Jako on tady nějaký příběh je, něco ta hra vám říká, nějaký události a tak, ale je to takový jako, že vám řekne, hele, tamhle někdo umřel, byla tam celá rodina. A tím to hasne, ale jako, kam šli, kde jsou? Já bych řekl, hele, že to je vyprávěný podobně jako ve Falloutu 76. Tam taky ale nebyl žádný příběh. No proto říkám, že to je vyprávěný podobně, tudíž úplně stejně na hovno, no. A jinak teda zdravím teda na mixeru i teda Maladavu a asi je dneska jedno, koho si teda vyberete, protože jako tady to hrát. Tady můžete jenom střílet, takže jako... Tady toho... Tak kde seš? Já se blížím k tobě! Tady seš! Bacha, jak jinak teda, jak nás teda vidíte, naše postavy, tak vlastně je úplně fuk, jakou postavu si na začátku vemete, protože... Aspoň v mém případě vlasy jsou sundavací, nechty jsou sundavací, v oblečení to se teda mění na základě toho, no co najdete, je docela vtipný, když si vemete roztrhaný tričko a ono vám to napíše, že to má nějakou, jak to říct, nějakou odolnost vůči tam nábojům a podobně, to mě přišlo teda vtipný docela, no nevím, no je to prostě takový celý. No, takový celý zvláštní. Já to, když už si to nakous, tak ti ukážu ten invent, který nás bude provázet tou hrou, protože bez něj se člověk nikam nedostane. Důležitý je ten inventory, kde máte ty věci, které máte. Nemám aktuálně žádnou lékárničku, mám tady, takže tu si hned přiřadím. To je strašně hezký. Assign the loot, jasně, takže si takhle přiřadíte, vidíte dole, já tam, jo, můžu na to najet. Vidíte tady dole ukázat, ty ono to má myš, levou páčkou, no tak proto je to tak špatný. Takže tady dole si přiřadujete D-padu ty akce, které chcete, takže já tady mám lékárničku nahoru, světlici doprava a dalekohled dolů. Dalekohled je úplně k ničemu, protože je to 8x42, takže to nepřibližuje vlastně vůbec nic, ale to si můžeme ukázat. A tady potom o kus dál jsou skilly, kdy vlastně těma akcema ve světě, řeknu to honosně, získáváte nějaké zkušenosti a když uděláte level, tak dostanete bod tady, který tu pak můžete v jednom z těchto čtyř
větví použít. Já jsem si teda dal heal, nevím, jestli je mi to něco platný, přijde mi to, že je to úplně k prdu a že to jakože, je tu těch bodů spousta, ale nevím, jestli se nějaký čílenec, který to bude hrát tak dlouho, aby si něco odemk víc, ale možný je lecos, nakonec lidi jsou různě bláznivý, uchylný a šílený. Tak a teď jsem se proklikal až k tomu profilu, kde oblíkáte toho svého hňupa, nebo hňupku, záleží koho máte. Lukas teda oblíká tu svou paní do nějakých hasičů. Já jsem si údajně vzal teda metalistku, ale teda, že by to byla metalistka, se mi moc teda nezdá, teda teď už není pomalu. Jo, to je vlastně, no, tak já jsem si taky jsem si vzal nějakýho obyčejního zálesáka, teď vypadá jak týpek, co vyleze ze školy, nějaký hipster. Máš hezký kalhoty, hele. Takový strašně to nenápadný na tom, jaký jsme to době. Ano, hele, taky je... ti přišlo, že to tyro strašně nápadný oblečení, ti má jakoby nějak teda pomoct? Já jsem to zkoumal taky, jak to ukážu v tom, čepice úplně fuk, jako máte, hodím tam ty kabáty, protože u jacketu je to vidět nejlíp, jo. Takže teď mám nějakou windbreak jacket, je hnědá teda, a snižuje mi to visibility nějakým způsobem. Pak si vemu takovouhle, jakoby, jak to říct, hokejovou nebo fotbalovou mikinu, a ta má údajně redukovat hluk, nevím teda, jak takováhle mikina dokáže to, že redukuje hluk, jo, ale... Budíš, dejme tomu, jo, můžu si vybrat i ve dvou barvách teda, jo, nemůžu, aha, takže ještě vlastně, abych se k tomu vrátil, tak hluk redukuje jenom ta varianta, která je zeleno-žlutá, varianta, která je černo-žlutá, tak to už hluk neredukuje, jo, takže je to evidentně v té barvě, jo, že zelená teda redukuje hluk, kdybyste to nevěděli. Tak to je jako ten absurdní systém, který Lukas říkal, jo, takže třeba tu mám zase tričko flanelový, tak to taky snižuje visibilitu, jo. Pak je tady třeba, když si dáte černý tričko, tak to je odolný proti explozi. Výborný tričko. No protože už je to rozpálený, ne? Ano. No a košile, ta je odolná proti požáru, takže kupujte si košile. Odolné proti požáru, já nevím, co si vemu. Asi visibility, abych byl neviditelný. No a takhle to tu máte se vším, že každý ty hadry něco přidávají. Ty moje krásné sweetpantsy, tak jsou impact resistance, nevím, jak si to mám vysvětlit. Asi to, když na mě skočí ty příšery, tak jsem víc odolnej, no. Je, ono prší. Nevím teda, z čeho, když je nad náma jasno, ale to je jedno. Tak rukavice ty nic nepřidávají, hodinky nemám a boty, jo, boty. Tyhle ty, mám tu nějaký leather boots, to jsou prostě klasický kožený boty, jak ty jsou proti pádu odolný, jo. A ty skatesky, co mám, tak ty jsou zase na ten impact, tak já si dám ty kožený boty. Fall resistance, jo a počkej, ještě tu jsou jedny. A ty jsou proti kulkám, no tak super. Ano, boty proti kulkám, to je... No tak, chaos už tam běží řešit toho blbečka. Takže já mu jdu pomoct, vemu si tady svou krásnou brokovnici s pěti nábojema. To jsi na tom dobře, já jsem dostal jenom teda jenom jeden do ní. Dívá, já jsem tady prošel už všechno na té mapě, takže jsem evidentně jako... Hele, dostal jsi z toho něco? Ano, asi 10 nábojů, ty vado, normálně. Jo, já mám 14. Do něčeho. Přitom by mě zajímalo, kdo nás teda vidí, podle toho ukazatele teda. To je taky takový, ty vado. Tady stačí no se prostě to rozkrčit a jakoby nejste teda vidět, jo? Přitom čumíte jak... Nechci být zprostej, no co z čeho. A já nevím, ten styl se tady taky takový divnej, nedivnej. Všelijakej. Tam to je od té umělý demence, kdy vás vlastně ty roboti vidí, nevidí, taky podle toho, jak je napadne. I když teďko, jak jsi říkal to počasí, tak já zvednu trošku hlavu, abyste to viděli, jak krás, jako ta grafika, když zhodnotíme teďko ten svět, jakým způsobem vypadá, tak si myslím, že to není špatný. To nebe si říkal, že je hezký, což souhlas. Teďko dokonce tu jde sluníčko skrz ty stromy, tak to nasvětlení vypadá taky pěkně. Takže po grafické stránce to vypadá, myslím si, docela solidně. Jo, já bych akorát kritizoval, že prostě to nebe je takový dvojrozměrný, polopapírový. No a jako, ono to jako vypadá hnusně z toho důvodu, že prostě to má takovej severský tón, jo. Jste tady někde v nějakým Švédsku nebo v nějaký podobný prdeli, takže jako to má takovej ten jejich hnusnej, typický jakoby tón atmosférický, takovou tu pomalu post-apo to tam vypadá, i když tam žádná apokalypsa ještě nebyla. Ale je pravda, že ty modely jako těch robotů nejsou teda nic extra, jo, jako když si to vemete, tak a to jste tam možná už u mě mohli vidět ty modely těch aut, to je úplná ta dobída, jo, proti tomu i ty Vigor má ty auta udělány líp. A jako to asi na tom je míň práce na tom Vigoru, než možná tady je na tom, jo, takže to je zase na druhou stranu. Nebylo tady auto? Tady já myslím, že bylo auto, a to je fuk. Já jsem chtěl, že mě někdo vidí, ale já nikoho nevidím.
to si mě Maladava, že prej, to je pěkně hnusná hra. Jo, tak jako místama, jako říkám, ono to dělá hodně ta atmosféra, ale jako působí to tak jako papírovým dojmem. Teďko mi tady doskočili ty vado, doskočili louže, taky paráda. Tak teďko tady je i přehled týmu dokonce, no, úžasný. Já se ještě vrátím k mapě, protože to je... Bojujem, nebo ne? Ne, já jsem zkoušel, jestli tě můžu odprásknout, dobrý, nemůžu, paráda. A jdou po nás blbečci? Nejdou, protože stačilo, docela... abych se zase kleknul, ale je to v pohodě. Oni docela reagují na hluk, občas. Tak já jdu zpátky k mapě, která je velká relativně dost. Vemu jí od jedné strany, což je tady. Ostrovy, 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 tady se začíná v této té části. A pak zase jedete dál, je to vlastně... Já nevím, jestli to teď z hlavy, no neřekl bych, že takhle vypadá Švédsko, určitě ne. Takže je to prostě nějaká pseudomapa, ale jak vidíte sami, není vůbec malá rozlohou. Trošku malá je tím obsahem, který to tu nabízí, ale to si ještě k tomu určitě dostaneme. Já zatím tu projíždím tu mapu, která je, ty vole, to je fakt velká. Tady ještě nějaký jako další tohle by bylo hodně majné kleine Švédsko teda. Ne, ona je fakt mástrovská. Nějaký. Ta mapa je neuvěřitelně veliká. Hele, do půli roka bez tak do toho vydej režim, vole, Battle Royale, protože to jinak nikdo nebude hrát. Jo, to je jedna z věcí, co jsme si říkal, že by do toho nebyla vůbec špatná, to Battle Royale. Jako, když se podíváš, tak je tady spousta těch měst, jako i velkých měst. Hagabuda, no ty vole, je otázka, jestli někdo bude hrát tak dlouho, aby se dostal přes celou tu mapu někam. Jako je docela škoda, že ty vado na mě prší a jako nemám pocit, jako že by ty hadry na mě teda nějak teda zmokly. Detaily. Teď jsem se ztratil, jako... bez... nevím, kde jsem. Počasí teda pěkně hnusný, to je teda pravda, ale... Jo, a to je docela blbý, že ta mapa se nedá odzoomovat, takže vlastně... Dá? No ale už jsem na maximum, víc už to nejde. Teď já ji teda vidím teda celou tu mapu, když ji teda odzoomuju. Ne, ne, nejde to. No jde ty vole, pravou páčkou. No, jsem na taky přišel s té pravou páčkou. Já to my říkám, tady tak jako jenom jako to děláme, že jako nevíme. Já si říkám, LTRT to nic nedělá, vole. Ne, ono je tady totiž takový dost jako všechno nelogický. To je ten problém. To bude ta která je tak... fakt dost velká a na ten Battle Royale by to bylo jak vyšitý. No a teď otázka, kam se vydáme my, prší nám tu krásně. No něco si tam najdi a jdeme, mi tady to stání nebaví. No oknou jako, mi varlata. Upřímně tu není, není moc kam jít. Já dám to Jináč teda zdravíme teda koupce. My jsme to taky pozdravili. Takže jdeme se pojít do kostela, tam mám najít Search the Church. Tam mám najít něco zajímavého, ale já jsem tam nikdy zajímavého nenašel. Tak to jsme dva ty vada, to jsem tam už byl. Já jsem tam byl už 20krát, vždycky mi to říká. Co a jak, hele Petros, jo tady jsou ty auta, vidíš to. Petros se ptá, o co v téhle hře jde. No, měl by si tady zjistit, proč všichni zmizeli a jsou tady ty roboti. A ano, zjistíš to? Jde tady o takovou invazi vlastně, o jak to jinak říct. Ano, invazi. Kterou hodláš potlačit. A přitom tady právě odtajňuješ, co se stalo s lidma, kam se poděli, kam se nepoděli. Ty vole, mně se líbí, že ty chodíš no po mokrý. Ty vole, ty chodíš po mokrý zemi a necháváš za sebou stopy, ty vado. Od bláta. To nevím, ano. Počkej, to jsem prošel tou louží, aha, takže jednou. Ještě se ti od těch hnát to dopráší. No, ty vole, to je sucho, ale teda. To je sucho v tom dešti, jo. A nezaprší. Jinak já bych to charakterizoval spíš jako sandboxovou hru na přežití, kdy vlastně celou tu mapu, co jsem ukazoval, tak je od začátku otevřená kompletně celá. Jo, není tam žádný omezení, kam můžete jít, cokoliv, no i omezení vodou. Neskoušel jsem, jestli to plave ten bambula, co ho ovládáme, na to jsem neměl odvahu. Nevím, jestli jsi to zkoušel ty. Ne, upřímně, hele, já jsem to včera zkoušel asi jako, jak jsme si o tom psali včera, asi těch 3/4 hodiny. Došel jsem se tam podívat na ten kopec, na tu rozpadlinu toho hradu, tam jsem měl taky něco najít, taky jsem tam samozřejmě našel velký kulový a říkal jsem si, no vy mě můžete tak akorát vylízat řeď, protože jako upřímně takovýhle hry, jako neříkám, že nemám rád hry, jako přijď si sám, najdi si sám, ale jako musí mi to bavit a jako tady v tom případě mi to teda nějak extra nebavilo, teda bych řekl, jo, tak já to se... Můj čas je drahý a... Hledě na to, že já to mám drobný problém s těma úkolama. Protože v kostelu už jsem byl. Mám tady, chybí mi tu jeden loot, ještě musím najít teda. Aha, tak to bude možná to, co mi tu chybí. Jo, tam vždycky v každé té lokaci, kam přijdete, jak vám to ukáže, co vám ještě chybí. Nebo kolik tu toho můžete najít. Takže já jsem zjistil, že mi tu ještě v té oblasti chybí jeden loot. Který asi budu muset najít, abych se mohl posunout někam dál, což... Ale nic si z toho nedělej, mě taky chybí jeden.
Jo, super, takže jsme na tom stejně. Je otázka, který nám chybí teda. Pak mi to tu ukazuje v tom kostele čtvereček, který vlastně je k ničemu, protože tam žádný úkol nevidím na něm. No já nevím, mě to asi evokuje, že ten čtvereček je tam na to, až jako prostě, ano, se má šít, jo. To je sice hezký, že tam má šít, ale nevím, no. Jo, vidíte tady ty auta, prostě je to takovej, já nevím prostě. To je takový, tak, to je takový auto, a kdybyste si ho to doslepili z toho. ABCčka, jo. To vypadá jak Sáby. Jako jsou to Sáby, tady to tvý, který teďkon tady seš, to asi mělo být to do Volvo, jo, předpokládám. Je to taková ta typická volvovská schránka. Je to rok 1980, nebo 80. let a tak, než je to rok. Ano, tak nějak. No, jako licencovanýho tady není autor nic, jo. Možná tak nějaký noty zbraně, ale to je tak možná hodně velký možná teda. Podíváme se do toho, nejsou tady nějaký imigranti. Co vezou pošťáci tady, tady jsme ve Francii, tohle Švédsko. Aha, tady jsou vlastně klasicky ve Švédsku. Jo jo. Tady, když v 80. letech asi ještě teda ne, dobře. To jsou Švédové, jo. To jsou Švédové ještě. Hele, víš, co je to zajímavý, já jsem tady byl, když jsem se tak k tobě načet, ten lůd jsem tady vybral, teď jsme sem došli a je tady znova. A je tady znova, to jasně, já jsem se taky nahrál do toho kostela, který už jsem 20krát prošel, vlastně ho mám celý vybraný podle toho úkolu, ale stejně tam ty luty byly znova. Ježišmarja, já mám tlumič na pušku, kterou nemám. Hele Petrosi, jestli je hra těžká, hra je debilní, jo? Tak já nevím, jestli je to popis toho, že je těžká nebo lehká. Prostě je to takový strašně divný. Upřímně ty souboje s těma robotama jsou podle mě dost těžký teda. Nevím, jaký z ní máš pocity. Mně přijde, že ty roboti jsou overboosted, prostě total ultra master a porazit je není vůbec žádná sranda. Hele, jak se to... Ono, jak se to trošku veme, jako někdy jsem narazil na nějaký vandráky, který byly docela lehký, jindy jsem zase měl robota, tyhle, že jsem do něj vystřílel celý zásobník z metru a ono se mu nic nestalo. Já myslím, že si má asi střílet do toho, jak se tomu nadává, do toho, oni mají na tom hrbu takovej to, asi to je palivo předpokládám, vypadá to jako ten palivový článek, co mají na těch zádech, ale jako kolikrát do toho střelím, 4x, 5x a nic se jim nestane, jo. Takže jako upřímně moc nevím. A je to takový, já nevím, ty mechaniky tu jsou strašně divný a na to, že ta hra měla několik teda beta verzí, tak jako já nevím, jako co tam dělali na těch beta verzích. Je to, tady koukám, že jsme měli otázku, jestli je to online. Ano, kedysi je to jenom online, jo, ten multiák tady je ten kooperační jenom onlineovej. Jo, nevšiml jsem si, že by tady byl gaučák, myslím, že ten tu není vůbec. Je to takže jako prostě klasický online. A na dotaz, kolko za to, tak vám to hnedka povím, ale tuším, že asi 1200 jsem viděl cenu. 999, myslím, že bylo na Xbox Live, co jsem koukal. Tisícovku, no tak to je asi tak jediný ospravedlnění, ty vado. Možná tak ještě. Tak jako sorry, jako, ale tohle to mi přijde docela dost. Za hru, která pořádně nefunguje. Hele, nemáš do toho žádný DLCčka zatím oznámený. To je plus. Jo, aha, on už tomu vyšel nějaký. Aha. To hraješ ty na tyto varhany? No jasně. Vole, bajo tisícovku, no. No. Jo, nehledě na to, že teďko vlastně vidíte sami ten ukazatel, co se nám tu ukazuje, tak to je toho, že vás ty příšery vidí. A jak tě může vidět v kostele, to by mi teda teď zajímalo. Teď jsem to chtěl říct, jak jako přes ty betonový, přes ty kamenný zdi, mě tu do prdele nějaká příšera může vidět. To by jsem jako chtěl docela zažít. Nehledě na to, že ty dělám bordel a jdeme postřílet, hajzle ven. Počkej, stůj, já chtěl něco to rozkoušet. Rozkoušej. No helejte, teďko na mě no ta svině koukala, ukazovalo mi to jako, že mi to vidí a stačilo, abych si kleknul a už mi zase nevidí. No. Tomu říkám stealth, tomuhle tomu, ty vole, té. Jdeme do něj. A prkený ohrady. Děkuju. Ano. Nemáš zač. A oni přijdou parchanti, no. Záda. Nicméně, než k vám ale přijdou, tak máte časy tady ještě pozbírat věci, protože to je... Oni jsou líní jak hovno. No, ale střílí o to líp. No jako je pravda, že ta moje šajze pistole teda moc dobře nestřílí. Šajze pistole. Taky rezavá, že jo, co bych taky chtěl, ty vado. Ty jo. Nejhorší, když si ty hajzlové proti vám rozběhnou, ty vado. Jo, to vás rozběhnou. Jo, to víš, že jo, střílet jim na tu nádrž na tom, na zádech. Jo. Teďko stačili asi 4 rány a šel hajzl jeden. Jo? Nádrž, to jistí. Krásná práce, to jsi dneska ve střelecké formě, člověče.
To je dost toho, víš co, z divize ještě mám formu. Když to když píšeš, že kdyby to stálo 3 čela, že by si to koupil. Helejte, já si myslím, že to bude brzo ve slevě, tady ta hra nebude mít úspěch, nebude, protože konkurence je no tak velká, že... Helejte, vemte si blbej pitomej Warframe, já vím, že je to úplně jiná hra, ale je to kooperace, kdo si fakt bude chtít jenom zahrát kooperaci, tak má na výběr i tam z free to play her. A nemusí kupovat takovýhle věci. Hele, teď ty mě vole, vidí... co je, zdechni. Teď mě vidí nějaká příšera skrz ten kostel celý, člověče. Jo, dobrý? To mě ty taky asi to z nic nedělej. Tak kde je, ty vole? Je tady. Asi tady u mě někde, hele, bude. Já jsem umřel. Jo, to jsem nepochopil, protože teď dám prostě revive a zvednu se. Na místě, protože se... máš ty, protože máš ty zásobníky no s tím adrenalinem. Jo, takže když jsem ho chtěl použít, jakože když jsem neměl lékárničky, tak to nejde, ale když umřu, tak to veme ten zásobník s tím adrenalinem. Ano, anebo ho můžeš použít na tvýho spoluhráče. Paráda, takže to taky funguje velice zajímavě. No, funguje to mechanika. Úplně na hovno, no. Ty veš, budeme jo. Povědat. Počkej, můžu ti dát nějaký zásoby? Nemůžu, evidentně. No, tady jako nemůžeme spolu dělat nic relativně. Jo, ty jsi tu, že střílíš ty zombíky a tím to asi hasne. Maladava píše, že prvě by to koupil za 2 kila, ano. Tak místo, aby jsme jako na aukci přihazovali, tak jdeme níž a níž. Vyvolávací cena 1000. Aktuálně jsme na 200. Hele, přímě nevím, co tady s tím kostelem. Ukazuje ti to nějaký log s těma úkolama tobě? Počkej, já se tady podívám, co v tom logu mám. A píše mi to tady... Search the church for anything of interest left behind? No, tak jako... To mám taky. A co jsme to tady prolezli křížem krážem, tady nic není. No, mám tady ještě... Jde nahoře, byl jsi i tady u zvonu nahoře. Byl jsem i u zvonu, ale můžeš si tam ještě kouknout. Proč mi to přijde, že... Jo, vlastně, já jsem asi nemocnej, proto mi to nesprintuje. Já jsem asi nemocnej. Mám tak, nemocnou postavu. Pochopil, kolik doplňuje vlastně ta lékárnička, protože mi přijde, že dává po každý jinak. Jednou jsem si dal malou, doplnilo mi to celý, pak si dám malou, doplní mi to 20. Ale víš, co je prdel, já jsem si jednou vzal tady lékárničku. A zmáčil jsem to jednou, měl jsem 4 a ono mě to sebralo všechny najednou. Takže úplně si nejsem jistý, jako, že vůbec vývojáři vědí, jak to funguje. Dáme tam lékárničku, ale uděláme to ale jinak, než je to v každé hře. Uděláme to s náhodným stylem, ha, nebudu vědět, kolik jim to dá, hajzlům. Tak jako když si vemeš tyva do takovou debilní kravinu, jakože normálně to musíš siš pak zpátky dávat na ten D-pad, jako by na tu rychlou volbu. Tak jako to je na přesdržku tohle to úplně. Jenom byste pochopili, o čem se bavíme, jo, tak já tam nahodím zpátky invent. Kdy tu vidíte ty lékárničky, který má, jsou někde tady. Mám jich ještě 5, jsou přiřazeny na ten D5. Jakmile bych těch 5 lékárniček spotřeboval, když teda vím, že dole mi to ukazuje jenom jednu, tak mám jich 5 nebo jednu, nevím. To je fuk, asi je to součet. Teď jsem z toho trošku jelen. Každopádně, když to spotřebuju na tom D5 a dojdou mi lékárničky a najdu si třeba někde novou, tak zase to musím z toho itemu pěkně přihlásit do toho slotu, abych to mohl zase používat. Takhle to funguje se všema těma věcma, které jsou tam na používání v tom inventáři. Je to prostě balada. No. Hele, nic si z toho nedělej, já jsem musel teďko nábojnice do brokovnice, přiřadit to do brokovnici. Zajímavý, ještě, ty vole, má to ty možnosti? Jak se má to grády, no. Má a mám také pocit, že co tady mám ty 9mm náboje v zásobníku, tak možná kdybych si je vybral, tak ne, evidentně, ačkej, ona ta bouchačka není, ona je 32, jo, aha, tak to jo. Tak jinak, já se tady doběhnu podívat rychle dolů ještě k té vodě, protože upřímně nevím, kde bych měl hledat ten poslední loot, aby mi to tu misi jako dalo. Ty brďo, ta hra je tak chytrá, že úplně blbá, ty vano. Jako ty ukazatelé, trackery vám to ukazuje teda safe house, to je to srdíčko. Ten paňák vůbec, tam byla nějaká jakoby postava, když jste sebrali dokument, ono vám to něco řeklo. Ale je to tam furt ta ikona, i když jsem ten papír sebral, jo, tak jako pořádně to tam vrací. Je jako tam mezi něco... náma mě teďkon kostel ukazuje jako safe house, což je teda sice hezký. Ale tam... jako fakt jsme tady už prolezli všechno. Ale jako někam jinam. Co... Vidím tě na mapě, to je pozitivní. O, to je aspoň něco. Kam se půjdeme podívat? Ty jsi říkal, že je tu nahoře hrát. Ano, je tam hrát, kde jsem měl taky něco udělat a neudělal. Tak se jdem podívat na hrát.
Tak jdem nahrát. Můžem si dát jakoby zarážku na to? Na místo někam? To focus on a player. Track. No, teď jsem dal teda track na Ibolholm Castle a... A hovno, protože ty tracky taky nefungujou. Jo, to je jedna taky z věcí. Ibolholm Castle, to je to úplně nahoře, ne? Jo, jo. Tak já tu dám select, place viper. No jako já ho teda vidím, jo, vidím tam, jednička mi tam teďkom přibyla, jo, tak funguje, ale asi jenom od toho, kdo je jakoby ten leader. Jupi, takže aspoň ty vipery že fungují, když už nic jinýho. Hurá, zas, ono něco funguje. Zas mě vidí nějaký robot vodníku, který ho, to je dobrý, on mě vidí, ale já ho nevidím, protože je to přes 20 záhybů. Kde je ty vole ten vůdcas? A pak přijdeš k němu na metr a on tě nevidí. Teď jsem se schoval za kamen, ale furt mě vidí víc a víc, člověče. Tady je, bacha. Ty vole, já jsem skoro kaput. Zajímavé. A dál? This is the end, pravděpodobně. Tak to bylo rychlý. Jo, one combat. Tada! Jo, dobrý je, že to nechává loot pro voba, no. Jo, to je aspoň něco. Hezké. Akorát nevím, kde si ho ty uložíš, a to nevadí. Jo, jinak, když jsem dokázal pistoli, tak ukážu to i pistoli takovouhle krásnou. Aspoň vidíme v hezký fialový rukavice. Ale proč mám u tebe furt tu lebku? Jakou lebku? Nad tebou mám lebku, ikonku lebky, která teda červeně pulzuje. Asi, že mám low level zdraví. Čekej. To já mám taky, a máš nade mnou lebku? Ne. Kolik máš no, vidíš zdraví ty? Ta... 13. To já mám 15, vidíš to. No vidíš to. Se to zlepšilo? Ne, furt to tam mám. Já nevím, já na tebou žádnou lebku nevidím, takže nemůžu posunout. Zajímavý ty vada. Ty vypadáš jak Fates Mirror's Edge, čověče, ještě s tím bleskem na tom ksichtě. No my jsme jak teď rozně nějaký metalový kapely, no s těma bleskama na tý hubě, akorát, že koukám, že ty si to konvertoval právě na nějaký pop, ty vado. Protože mám to oblečení, který mi dává ty největší výhody. By si se z toho neudusil, ty vado. To je už dobrý, už jsem si odchrchlal, tak je to v cajku. No, takže spíš, já bych tu hru charakterizoval jako survivor, kdy tu prozkoumáváte tu mapu, sbíráte tu suroviny, zabijíte příšery a sem tam najdete tamhle nějaký obydlí, hele jdem tady do toho lesa se podívat, co tam je v té chajdě, jestli tam něco je. Tam bude halda lidí akorát, teda halda lidí, halda strojů, jinak je tam úplný hovno. Tady to i tank? Tam jo, dva tam jsou, hlavně prosím tě pod něj nelez, pod to dělo, jinak nevylezeš. Cože, jak jako pod něj? No nelez pod tu hlaveň, já jsem tam včera chtěl prolíst pod tím a zasek jsem se tam. Tyve. Počkej, zase mě vidí nějaká příšera a já žádnou nevidím. Ale plížím se, je to něco vevnitř v těch kasárnách nebo ne? Hele, já tam měl včera kůlový, takže já bych se tam klidně podíval, tady taky nemám splněno. Jako takže... docela mě štve, že tu nejsou dva, že tu nejdou označovat ty příšery. Jo, ty roboti. Hele, moc hraješ Far Cry. Ne, jako, tak jako to bych očekal. Hele, tady je podpustlý něco. Jeee, yeah, tady je collectables. Achievement, boom, ne, tak nic. Jo, teď jsme zalezli v baráku. Prostě zavřeme si dveře. To si ukážem, doufám, že po nás ty příšery půjdou. Protože to je jedna z největších kokotin v této hře. Zavři dveře, prosím tě. Já jsem se je teďka otevřel, přitom byly teda otevřený, to je jaký zajímavý. Tak a teď schválně, jestli sem ty potvory vlezou těma dveřma. Protože mi se včera, když jsem to zkoušel, tak se mi spavnovaly skrz ty dveře zavřený dovnitř. Teď, a teď no jako i... ten zvuk jako je teda vše teda říkající. Zajímavý. Jo, tady jsou ještě jedny dveře. Aha! Umřel jsem. Co jsi tam zase dělal? No byly tu otevřené dveře, jak jsem je chtěl zavřít. Jo, teďko mi došly ty lékárničky, aha. Já bych ti nějakou, jo počkej, já bych ti možná mohl nějakou dát, když je tady nechám. Počkej, no to může... Jo, aha, nemohl, já totiž žádný nemám. Hele, víš co je vtipný? Že já jsem si přiřadil, ty vole, ten inventář je hodně promakaný. Měl jsem tam lékárničky, kterých jsem měl třeba 5, řekněme tomu. A pak jsem tam měl druhý balíček, který jsem měl 5 v tom inventu, jo. Takže jsem si připojil těch 5. A ty mi došly, takže si musím připojit teď těch druhých 5. Hele, prosím tě, připrav si bouchačku.
Já jim tam hodím ven tady lahev a vyhodíme šmery dolů. Já si myslím, že umřeme, ale to nevadí. To je jedno. Ale to mě někdo střílí. Asi oknem možná. Ty vole. Jo, jsem kaput, už jsem zase tady živej, paráda. Do nezávislosti. Ty vole, zdechli aspoň. Ne jo. Ne, asi jo? Jo, jo, ale bylo jich tu víc. Bacha. Ježiš, to je debilní, oni jdou za tu světlici a my tu stojíme a nám nic nedělej. Ty vogulíne, tak tohle to je rigol. A máš pravdu, střílej do toho hříšku a... A je to, jsi mrtvej? Ale teď... Já už jsem zase to roživej. Teď u tebe tu lebku vidím taky. No, a to mám 20 zdraví, to je zajímavý. Ta hra se mi páčí, ty vadě. No. Takhle divnou hru už jsem dlouho nehrál, ty vadě. Nedělalo to náhodou Avalanche Studio? Dělalo, že jo? Dělalo, no. Tak to radši ponechám bez komentáře tohle. Já jen to okomentuji náležitě, máš pravdu. Ne, já jim nechci chudákům ubližovat. To je, slovně jim neublížíš, to oni přežijou. Bez tak recenze je připravená a myslím si, že velký hodnocení toho nedostane. No, tak jako tady s toho mám velký tlak akorát já, ty vado, z té hry. Jako přitom jako tam vidíš ten potenciál, jo, když si to vemeš, tak ten Airfall byl jakoby, ten byl jako... Ten byl docela dobrý, ten ale... Byl jako, ten byl dobrý a jako nedotažený tím, že prostě jako nemají vývojáři jakoby zkušenosti, jo, tak to prostě vzal, že na tom dělalo relativně neznámý studio. Aha, tohle... Ale jako tady by si čekal, že když tady to dělá Avalanche, tak jako... Že prostě to, ty vole, tak nedělají ty hry týden, že jo? Hele, Lukáš, máš tady splněný ty luty všechny? Já nevím, asi jo. A toho koníka... Jak to vůbec poznám? No, když sem přijdeš do té oblasti, jakoby zvenku... Jak moc daleko musím být? No, ještě o něco dál asi. Nevím, kde je ta hranice. Můžu to zkusit teď? Jo, jo, mám, jedna její. 100%. Jedna 100%. Tak jo, tak jdeme na ten kostel se podívat. Kostel na počkej, ten. Já si tady dám do toho, do pořádku trošku inventář. Číně zlatý toho. Inventář v divizi, ty vole, tohle to je za trest, tohleto. To jsme říkali, že tahle hra vyšla blbě ještě, když vyšla divize, která je vlastně oproti tomuhle, to je desítková hra. Divize. No jako to je úplně normálně jako, to je, tady to vydat týden nebo 10 dnů po divizi, tak to je normálně harakiri, ty vado, protože to je... V tom stavu, co to je. A aspoň se nebugovali přes ty dveře. Je možný, že některé ty chyby, protože jak jste, jak kdo se koukáte na stream od začátku, tak víte, že byl update hry. A je možný, že to něco opravilo, nějaký ty chybky. Já teda nevím, co tu opravovali, ale... No ten inventář ten už dohromady v životě nikdo nedá. To z takový iluze si nedělám. Hej, kdyby vydali, tyhle tohle adrenalinu je tady 3 prdele, tyhle. Já zase... jenom si říkám, ty vado, že by snad všechny hry měly vycházet radši v předběžném přístupu od teďka. No a tahle hra vyšla v předběžném přístupu, akorát se za ní čtou 999 a píšou, že to je full release. Bo. No, zapomněli to tam napsat vlastně, já jsem to zapomněl. Jaj Maria, oproti tomu ty moje Lego autíčka, který mám teďko, no, to je úplná paráda, ty vado. Právěť funkční paráda, ty jo. Jo. Akorát, že tam ještě není multiplayer, ale tak si počkáme, až ho tam dá, já pak taky ukážem. Tak to tak. Je, na rozdíl od téhle hry, tak ty tvoje utíčka jsou předběžný přístup. Ano, přiznaný. Takže tam se není čemu divit. Ale tenhle vypadá docela hezky. My jsme říkali, že to je ve Švédsku, malinko to v nás evokuje Vigor, opět. Nečekaně. Nečekaně. Hele, kudy nahoru, jo, tam tudy, aha. Jako upřímně, já nevím, co mají teď všichni s těma severskýma lokacema, jako je to hezký, jo, ale tak jako já si myslím, že když chceš udělat les, tak jako stačí k nám do Čech a tady taky máme jako hezký lesy. To jo. Myslíš, že jako simulátor chození lesem Kingdom Come, jo? Ale nemůžu se nějak jako s tím stotožnit, protože jsem to nehrál, jo. Jako je fakt, že tam ten les je moc hezký. I tam, ty vole, vlastně, důd. Tam když půjdeš lesem, pustíš si pořádně zvuk a zavřeš oči, tak si připadáš, že opravdu je v tom lese. Už chybí jen ta vůně toho lesa. Tak to já si tady můžu otevřít balkon a mám vůni lesa, ale... Já si taky můžu otevřít balkon, ale neřekl bych, že tam bude vůně lesa. Ty, dneska to bude těžký. Si mi zase chce chrchlat.
my máme kašílek, tak to je v prdeli. První krok je smrti. Hele, tady je voda, můžeme vyzkoušet, jestli umí plavat nebo ne. No jak odsud vylezeš? Neumí. A co se stalo? Respawnoval jsem se zpátky. Cože, to zkusím ještě jednou. To tam zaučel. Aha. Cajk. Takže plavat neumí evidentně, no, takže tím se potvrdí. Hele, no to je jedno. Já bych se zašel podívat tamhle do té kadibudky. Kadibudky. Zase tu na mě čumí nějaká příšera od někud, nevím odkud. Asi nahoře někde. Maladava, ano, příští hra bude tamhle to rozlitvínovat. To jako není špatný nápad, jako. Tady když člověk jde tyva do brzo ráno, tak tady by se dal rychle jako udělat hra, tyva, tady nikdo není. Tyva, to je otázka na tělo, prej, jestli je to lepší než Fallout 76. Ježíši Maria. No? No? Je to levnější než Fallout 76? Na to jsi se neptal, věď křivě, já bych. Chodíš kolem toho hezky. Typický český politik, na co se ptáš, ale, ano. Tady levituje kanistr, čověče. Cože? Ty vole. Tady straší normálně. No tak jsme na hradě, viď? Hele, křivý, jako není to... Já nevím, lepší, ty vado. Hele, mě tady levituje, ty vado, ta tráva. Jo? No, tu chybí ty vole. Já bych řekl, že tu chybí textura. Hele, a jde pro líc skrz, ale. Hele, křivý, ne. Tohle to není lepší než tamhle Fallout. Tohle to předčí Fallout, ty vado. Tohle to v blbosti a nedotaženosti předčí Fallout normálně. Tím pádem teda je asi jasný, kolik to na webu dostane, protože jsem dal Falloutu 3, no tak tohle to musí jít pot ještě. Ty vole, teď se to dobře jebe, tady kolem to seká normálně, dobrý no, tak jo. Jinak tamhle si můžete pojít na tu druhou, na celý ten svět, takhle jak je veliký. Někde se to musí najít teda loď evidentně, protože plavat se fakt nedá, jak jsme si vyzkoušeli. Vážení přátelé, připomínáme, že tohle je skutečně plná hra, která vyšla za cenu AAA hry. AAA hry, dobře tak. Teda. Teď jsem chtěl říct, že jedno Ačko uberem. Hele, jdu se pojít nahoru na ten hrát. Čeká s tebou. Tak pojď. Budeš jich tam mít hodně. Budeš jich tam mít hodně. Ty vole, mně se líbí, jak ta moje postava no se v tom sprintu rozběhne a pak přestane, ty vado. Tak už mě zase někdo vidí, ale já nikoho furt nevidím, ty vole. No, to je jedno. Jdem tudy nebo kudy? Já myslím, že jdeme úplně na hovno, že to budeme muset obejít, ale to je jedno. Ne? A ne, tady možná. To je to samý, překonávání překážek. Jednou to přeleze, pak zase ne. Ježišmarja. Bacha, jo. Vždycky jít na dvě rány. I like to move it. Koho tam máš, čeče? Máš tam tak veselo, ne? Jo, jinak bacha tady na tom hrodě, tady. Hrodě, ty vado. Už je to tady, to je dost tý hry. Tady na tom hradě jsou i menší roboti, takový svině skákavý. Paráda. Já jsem měl 90%, teď jsem potkal jednoho debila, už mám 23 zase. Já naštěstí jsem ho odpravil toho chcípáka dřív, než mi stačilo cokoliv udělat. Akorát zase, jo nahoře! Tohle ta pistole má kadenci, ty vole, že nyní mám 300 brazilionů nábojů. To já tolik nemám, ale zatím stačej. Zase někdo. Ty bláho. Kde jste kdo? Jako řídit se tady furt podle toho ukazatele, jestli mě někdo vidí nebo nevidí, tak se tady plazím. Což vlastně no, ani nejde. Což vlastně nejde, přesně. Jsem to chtěl říct, že plazit jako dobrý, ale jako špatný. To je velké. Hlavně, že je tady upozornění, že se tady nemá kouřit. A další robutek. Pojď sem hajzle, kam běžíš, vole. Teď jsem začal sprintovat, aniž bych chtěl, zajímavý. Kam běží ten robot posraný? On si jde pro posily, hajzle jeden. Jo, takhle jo, do mě jo. Dobře. Americký fotbal, jo, říkáš ty parchante, jo. Dobře. Jich, típáku jeden. Tak co je, kde je kdo? Nahoře, jo, aha. Tam byl nahoře, ten už to má spočítaný. Jako já chápu, proč mám já ty vado rezatou bouchačku, ale proč jsou polorezatý, oni to teda nevím. Kyselý déšť? Že by už tak brzo.
Ale tam tak vlastně funkce... invaze světů taky, ty vado, ta válka světů taky měla krátký trvání, protože zdechli, že jo? Ty vole? Dík. Mně se líbí, když se ten robot posouvá, aniž by se hnul, ty vado. A viď? Slajduje do boku. Ty vole, to je hardcore tohle. 9% zdraví, ty vole, chtěl by to nějakou lékárničku. Já mám 1,30, z toho si nedělej, nic. Tohle to nemohli dělat Avalanche, ty vado, nevěřím. Jako teď, že bude podobný je... glam, jako bylo, ty vado, že tamhle z Alien Colonial Marines dělají, vole, Gearbox a nakonec tam Gearbox dělali, tak maximálně to do menu, ty vado. Nebo promo, vole. Tak. Krate, kde zase? Na schodech, na schodech. Ty vole, dobře, dík. Za málo. Prkený ohrady. Jako lékárníček je tady dost, ale dávají hrozně málo. Nějakou větší jsem nenašel než tam tu. Jauč! Hytro! To bylo dobrý. Jo, veď? Taky se divím, že jsem to vůbec trefil. Kamaráde. Ostrostřelci jako svině, ty ve. Jestli teda hledáte hru, na který byste si trénovali střelbu, tak to jako ani špatný. Akorát trochu trají za ty peníze. Akorát, no to jo teda. To si radši skočte na tuto střelnici, to je asi to levnější ve výsledku. Ty vole, za litra to mám krásný balíček s různýma zbraněma, ty vole. Jídelní nůž. Říkám, kdo tady... Hele, Lukas, jdem to projít ten spodek, vyberem tam ty věci a pak se vrátíme sem zpátky, co? Do prdele, koho mám za sebou? No to jsi byl ty, aha, já myslím, no. Že mi posouvá nějaká bestie. No jedna bestie ti posouvala. Moldol píše, že ho z toho bolí oči. Já, kdyby si, jako hele... upřímně, občas ty efekty jako nejsou moc, ale teda příjemný. Jako to blikání je opravdu občas až jako zbytečně moc agresivní. No, já si musím přiznat, že jsem to včera asi po 2,5 hodinách nasranej vypínal, protože jinak bych to asi, něco bych tu rozbil při tom hraní. Ty, kam jsi šel? Proč jsi šel sem vůbec? No, protože chci tady, jo, tohle hořelo, to auto, to nic. No, chci se tu podívat, co tu je dole. Nějaký papíry. Ti můžu říct taky, co tu je. Pff, zelený auto. Tak. Zelený Volvo. Tak, synchronně otvíráme ty dveře, ve kterých je hovno. Teď si každý otevřeme jedny ty dveře, kde taky bude hovno. A víš, co jsem si všim v této hře? Že se tu nedá překročit práh, takový jednoduchý. Jo, že vlíz do týhle kůly. Musíš teda vyskočit. Musíš teda vyskočit. Zas po mě někdo střílí. Mám 1% zdraví, výborně. Nevím, odkud to bylo. Jo, nahoře. To je nahoře, ale jsem... tam... Dobrý, umřel jsem, mám 20 zdraví, to je lepší. Jinak tady nic není, ne, v té chajdě. Ne, ne, ne. Akorát tam byl jeden invent a ten jsem vzal. Jo. Ten byl kde? Jo, tam teda nenechali. Jo, tady v baťohu. Už to vidím. Je, já jsem dostal novou čepici. Tak to úplně mění situaci, ty vado, nová čepice. Tu si hned dát na palici. Vole, tady je baterek. Zase další, ty vado. Come head backwards. Oh, jo, tady takhle máte jako vidíte, vždycky ty, tomu říkám, notopisy tady od toho, co se tady kde dělo, ale to jsou sám... i ty, to jsou jakože i ty mise. No, jo. Právě no. Jo, ale jediná náplň v této hře je taková, že prostě přijdete někam, tam najdete tenhle ten papír, co jsme tu teď našli, můžete si tu přečíst o panu Gustafsonovi, který asi to nepřežil. A úkol zní jednoduše, dojděte tam a podívejte se, a vy tam přijdete do toho Skarvenu a zjistíte vlastně, že se tam podíváte a to je celý. Protože tam zase vám to napíše, vylutujte oblast, takže to tam zase jako debilové procházíte a lutujete věci. Jako je docela blbý, že jako celou hru de facto postaví jenom na tom, že tam něco lootuješ. Ano. Já jako takhle, jako jsou na tom postavený všechny hry, já vím. Ale jako ty hry většinou mají taky nějaké jako... Něco jiného. Ten loot má tady jako význam jakoby k něčemu, jako kdyby tady bylo třeba kraftování, tak to ještě teda vemu, jo? Ale to tady není. Nope. Dohledá kraftování. Já ani nevím, jako k čemu by mi byly ty skilly, jo, tam různý. Jakože tam něco odpravuju, potom nějaký, já se do toho schválně podívám, do toho skillsu. Jo, míření, rychlejší, tady to nejde, jde to rozkliknout. Jo. No hele, Moldole, jestli bude na hovno i Tivado World War Z, tak přísám, že už tady ty hry přestanu hrát, Tivado. Přesně.
Jako to už jako to prostě zklamat nesmí, ty vado, to je jako ty vagulíne. No a Jo. zas tam nemám ty lékárničky přiřazený, ty vole, bych do toho kopl. Aha, takže tady to dává různý damage, na metky ty to vylepšuje. Co dává ta technika, pro boha? Jo, increase amount of XP, no tak to snad radši ne. EMPčko to zvyšuje, no ty vole, hacker specializace, no to bych se tu na to vyprt. No je otázka, jak kdo dokáže tuhle hru hrát takovým způsobem, aby se někam jako dostal dál, protože víte sami, že vás z toho bolí oči, my na tom nejsme úplně jakože líp. Docela jsme z toho taky takový zoufalí. Jak jste říkali, World War Z, doufám, že bude v pohodě, protože jinak jako... Achievement. Gunslinger. Tak ono jde hlavně o to, že prostě tady nemáš jakoby motivaci hrát dál. Jako abych zase šel někam dál, našel jsem novou lokaci, tam jsem to zase prohlíd. Nahleděl na to, že ty lokace mi přijou všechny na jedno brdo. Dík. Se k tobě dokutál kriplerem. Ještě tu je něk- za tebou záda, bacha. To jsou ty malí. Jo, to je no ten malinký, no. Jsou hrozně blbě vidět. To je ten. To je vykradený Fallout, to, Fallout, tohle je vykradený Half-Life, vole. Dead crap, vole. Ty vole, tak už ho někdo zastřelil, tak kurva drát. Dobrý. Mě totiž občas, já nevím, jaký z toho máš pocit, mě přijde, že blbne to ovládání. Jo, že otáčení, já jsem si měl citlivost, ale přijde mi, že je po každý jiná. Ne, ale já jsem na to vůbec nešahal, protože mně přijde, že to je prostě... Jak kdyby to byl špatný portal s PCčka, mi to přijde, takhle, víš co bych ti to tady řekl. Je to možný, tak je to takový opoždění celý. Jako ale takhle jsem... občas, co si pamatuju, tak takhle občas na kompu blbě fungovaly hry některý, který byly portnutý z konzole. Že prostě jako, jo, to nebylo úplně dobře tam nastavený. Ta klávesnice s tou myší a tady mám úplně podobný pocit, že to tady funguje úplně stejně. Já přímě nevím, co to na tom hradě. Na hradě mezi náma úplný hovno, byl jsem tam včera, nic tam nebylo. Takže nevím, jakou misi tady mám splnit, když tady prostě žádná ty vado není. Ne, ne, tady žádná, jo, vlastně, jo, je tu mise, to je tam to, ten barák. Hele, Maladava, chápu, že tě to dneska nebere. Jseš propuštěn. Díky i tak. Děkujeme, hele, nás jsou upřímně, my jsme se na to těšili, že to pořádně zhejtíme. Konečně se zase zanadáváme u nějaký hry, protože takovýhle blbosti hrem málo kdy. Nebo jako blbosti hrajem docela často, ale tohle je i technicky odfláknutý po všech stranách, takže... A když se to právě nebaví ani to hejtit, víš co? Takže jako mě to bavilo hejtit, dejme tomu tamhle, jak se to jmenovalo, ten... No tak třeba Red Redemption jsme vydrželi. No jo, třeba, ale tak to bylo, ale víš co, to ale bylo špatný, až to bylo to vtipný. Až to bylo vtipný. Jenže tohle to je tak špatně, až je to prostě blbý ta hra úplně, celý špatně. A díky tomu se to špatně hraje. To Road Redemption to aspoň... To... Díky ty svý blbosti normálně bylo aspoň teda zábavný, ale tohle to prostě zábavný není. Jo, tady se prostě zaseknu, nemůžu něco přelíst, nemůžu něco přeskočit, mám z toho nerva, deprézi, jo. A jako, kam mám jít, taky nevím, jo, na to, abych to tady prolizal, se mi zase nechce. Tak, já jsem chtěl si na mapu, kde kam máme jít do toho někam. Jak se to jmenovalo? Skirvistin? Mechtete, lechte. Mechtete. Birnolasten. Mě připomíná tu českou pohádku, tam je úplně pohádka, ten český film o zapomněném černokněžníkovi, jak má tu kouli, jak vždycky do toho musí koukat, jak jí má ty vado to zaklínadlo a vždycky na konci, aby to fungovalo. Jaký tohle. Tak. Švédský jo, tady, a tady, celý tam je storno. Find the location at the Skarven bunker. Tak a kde je Skarven, ty vole? Tady je Saldhaman. Sudrosuldin. Tak jako ono možná některý taky ty lokace musíme taky objevit, ne možná? Na Saltunin. Já jsem zjistil, že mě to vůbec nebaví. Já to nechci Skarven. Hrát. Tati, můžeme hrát něco jinýho. Tak je to nice stream, můžeme hrát cokoliv, vole. A já tu totiž Skarven bunker nikde nevidím. No jakože je to bunker, tak ho budeš muset najít, ne? Bunker bude asi to rozchovaný. No ale jako většinou třeba, když jsem hledal tady nějakou chajdu,
tak tu bylo napsáno, že to je Bjørnsken Gösken. Jakože aspoň ta oblast, jo, jako by měla nějaký název. Třeba tady ta je Iboholmen. Víš, jak to myslím? No, jako ono hlavně, když si jako najedeš na to, kde jsme, tak ti to ukáže, jako jestli máš loot, anebo jestli máš misi splněnou. A my tady máme misi splněnou. No protože tak... ten hrad byl jakoby, no, ten, ta součást tohoto kostela. To si měl teda najít. Ne. Jo, když to tam máš, missions 1/1, takže máš to rozplní, no. A ukazuje jako, mi to tam sanctuary. Ale to je jako, že si... Cože? Sanctuary, já tam mám furt world mission, takže nevím. Aha, takže ono to ukazuje v rohu podle toho, jakou máš aktivní tu. Výborný, ty vado. Ne, no, jako tak tohle je, že jedna z jedných z té mise je, že máš tu vyzvednutou tu misi, která tu je. Hele, nedá se tady jezdit absolutně v ničem, což je další fail, jako no, v těch papírákách se navíc ještě nedá ani tady jezdit. No. Ale jako já tady mám misi to splněnou, tady mi to prostě ukazuje, tady je missions 1/1, tím pádem teda splněno. Ano. Souhlas, ale teď doufám už, teda. To je to, že si vyzve. Tak kam jdem dál? Jdem se posunout někam po té mapě, jdem tady do tohohle města posraného, já tady dám track, waypoint, takhle dolů a jdem se podívat tam. Vidíš ho? Vidíš ho? Jo, asi jo. Ta jednička. Jo. Mám lékárničku. Nemám. Tak, Chris, teď už by to mělo být v cajku a už i druhý Lukas by měl být v cajku. OK, welcome back everybody. Nevím, kolik na to ještě dneska budu říkat, ale mi to začíná vadit. Já doufám, že už naposled. Koho tam furt střílíš, nech ty chudáky bejt, prosím tě. Jdou tady po mně. A nejdou, nevymýšlej si. Teď se někam ztratil, a nevím kam. Kdo tam střílíš ty? No potom, co se ti to roztratil? No to není on, ještě tu byl jeden. Tak tady je za mnou. Aha. Jo, jsme tady oba. Au. Ty vole, já to... Já mám chuť té hře něco provést, ty vado. Ty vole, co, z čeho je? Z titanu, ty vado, ten robot, nebo? To je z NASA nějaký, ty vado, tady to. Jako z toho měsíce, jo? No, jo, určitě, to bude ono, hele. Teď jsme na to kápli, to je ončo. Tenhle je mrtvý a furt svítí. Jo, oni občas svítí, ty vole. Ještě je tu jeden. Nebo víc. Tady není jeden, tady je celá tlupa, ty vado. Ty vole, neposouvej furt se mnou. Hele, víš, co je nejvtipnější? To sbírání těch věcí, že tu musíš jakože být přímo mířit na tu věc, aby si ji mohl sebrat. No jako není ta interakce úplně nejlepší, to samý mi třeba vadí u těch dveří, kdy fakt jakmile nemíříš na kliku nebo kouli, tak prostě jako se tam nedostaneš, no. Je, tady mají toaleťáky, no já ho zase taky budu potřebovat, až se z toho poseru. To já už jsem se právě posral dneska z toho. Hele, mám na sebou lepku. Máš pořád. Já mám 3%, viď, tak. A to jsem si dneska říkal, že normálně jsem toho měl v práci hodně, až tohle to bude normálně takový pěkný voraz, jo, takový děláš ho, pláš ho, pijánko, ne. To je... Škoda, že jsem vám neukázal ten barák na začátku, protože interiér těch baráků je jeden jako druhej. Ano, úplně stejný byl, no, ten první barák, ale úplně. Obávám se, že když půjdu nahoru, tak tam budou nahoře no 3 místnosti. Jo, stejně jako tady jsou, úplně to rozložení, ty baráky jsou jeden prostě jako druhej. Nevšiml jsem si tu nějakého zásadního rozdílu v nich. Jo, je ten barák, no to víš jo, je úplně stejný. Tady možná chybí jedna místnost, ne. Ty vole, co to? Co? Co? Vole, mě tady bouchl talíř. A to jsem se kolem něho jenom tady otřel. Co tady děláš za bordel, tyve? No talíře tady likviduju. Jo, talíře tady likviduju. Hele, ty vole, já jsem právě rozstřelil talíře a ono se nic nestalo, to je tady zajímavý. Nejvtipnější, tohle se mi hrozně líbilo, tahle ta část, že máš tady tuhle ložnici a ten barák je tak debilně nadizajnovaný, že si tu otevřeš dveře do cesty, takže by si tu pěkně hodně rozsekal. Jo, tady ale je to trošku jinak, protože tady byla v tom starém, v tom druhém baráku je tady v té místnosti koupelna a tady je postel. Tady to docela jde, i když teda já teda při mý vejce bych si tu asi rozbil držku taky, ale to nevadí. Jo, mi se líbí to, jak se všechny dveře vlastně otvírají k tobě, když k ním přijdeš. No jako... Ba jo? A to jsou všechny. Ať vlezeš kamkoliv, vždycky začínáš tím, že dveře se otvírají k tobě.
a musíš se jim uhnout, aby se vůbec otevřeli. To je jen takový jako poznatek teďkon. Ale světla fungují, jo, jinak to je taková, jo. Jo, to jo, to jako každopádně, takže jako si tu... je pravda, že jako tady byl dotaz, jako jestli poznáš, že jsi udělal úkol, poznáš to vůbec? Napíše to, že jo, dá, a potom v tom logu, když se podíváte do logu, tak tam ne, jsou... pravda, tak to tam máš tak je no, přesně, tak je to je jediný odfajfkovaný ten plus. úkol, co jste splnili. No, tak dobře no, tak teda poznáte to podle toho no. Takže poznat to je. Jinak se tu dá udělat úplně krásná tma, jak sami vidíte. Ještě zkusím najít všechny ty vypínače, ten bude asi za dveřma. Bylo by hezké, kdyby tam byla tma. Už ale jako na pořád. Ale tak evidentně mě z pistolí tma. Jo, to jsem zkoušel. Žárovky nejdou rozsvítit. Žárovky nejdou rozsvítit. Žárovky nejdou zasnout pistolí. Asi po nás po nějaký příšery, vzhledem k tomu, že jsem tu stříhal. To je normální. Já se ještě mezi tím, než vylezem ven, tak já si rychle si tu přidám zase lékárničku, protože jsem jich sebral 8 dokonce, dobře no, já. Já moc nechápu normálně ten princip těch nábojů, ty vole. Jednou je mám, pak je zase nemám. No jak tady mám x krabiček, který jsou na první pohled stejný, ale přitom ten obsah je jiný, no nevím. No je to takový celý, takový čudný. Tak, co dál, doktore, jdeme dozadu, ještě se pojď do toho. Jo, aha. Na jednu ránu jsem umřel, výborně. Jo, pravda. Měl jsem jenom 3 zdraví. Já měl zdravího dost a než jsem se dosral, tak jsem se posral. Vybuchu do takového hezkého ohňostroje. Ještě prej no co IKEA. To je pravda. Jo, myslíš, že to je na stejný princip, jo, ty baráky jejich tady. No, vypadá to takový Monthaus tady to. No to je fakt no. Ty bláha. Ale náhodou ten měsíc vypadá hezky a svítí i skrz ty stromy nějakým rozumným způsobem. Jako ty efekty jsou hezký, ale jako bohužel začínáme a končíme akorát u nich. No, jediný co jsme zatím tady pochválili je ta grafika. No. To není hodně. To je dost málo. Střílení divný. To jsou horší věci, ale... Jebláha. To furt teda vadí líst furt do toho inventáře teda mezi náma. No mě celkově vadí ta, ano, ta interakce s tím světem není vůbec snadná. Když už chcete něco otevřít, tak je to míření přesně na milimetr úplně totálně přesně. No a ten invent to je oprus je sám o sobě obrovský, jo. Jako to kdo nezažil, že pokaždý to musí člověk namapovat a tamhle to, tudle to. Jako je hezký, že každý auto se dá otevřít, ale jako do prdele tenhle traktor by třeba mohl jet, ne? Hele, pro mě je strašně těžký identifikovat, kam tu hru teda zařadit. Jestli jako to měla být jako arkáda pro zábavu, nebo to měl být jako náročnější survival spíš na jakoby s prvkama jako simulace, protože ty zbraně nestřílí jako simulace, to je prostě arkáda. To si budeme jako povídat, tady nějaká kadence, jako mně přijde, že ta brokovnice střílí normálně stejně dobře na 5 metrů jako na 100. To je úplně jedno. Ty si můžeš protrénovat, hele, na terči. To a na něj sedu, zase přijdu nějaký mandráci potom. Nová mise. Jo, a teď zase, další úkol. Podívejte se po pušce někde v Mertensu. Nazdar. No, takže zase někam jdete jako, buze, jako troubové a hledáte. Jo, takže ta hra... A otázka je, proč bych chtěl hledat pušku, když jí mám? Víď, proč bych chtěl lepší pušku? Taková řečnická to otázka. Ano. A jak víš, že bude ale lepší? Vzhledem k tomu, že tady nejsou žádný hodnoty skillů těch pušek, tak vlastně je záchod, já se z toho asi poseru tady. Jako upřímně nevíš, jestli jsi si polepšil nebo ne? No, ne, no. Prostě je to zbraň. Na ano, zále. Je to nějaká puška, je to nějaká zbraň a jako co s tím, to nikdo neví. No, já se zase musím dát zpátky teďkon zase ty. Jaj, Maria. Kontejner prázdnej. Pane bože, ty to vidíš. My jsme to tu všechno prošli aspoň. Já nevím, je to možný. Co dělá ten člověk na té mapě? No to je ta, ta plechov, postavička. To je tam ten úkol, co jsem ti říkal. A není to... Počkej, nemáme? Hele, tady je to Mertens. Hele, já jsem vzal ten, já jsem vzal plechovku. No? A jako to je všechno? No, to je ta rifle, to co jsem ti říkal. Jako ta plechovka byla ta puška, jo? To byla ten, to je ten úkol, dojdi tam. To si děláš prdel. Ne, ne fakt. True story.
Twitchem i světkem. To je náročný tohleto. Prý každá zbraň má klasický úroveň, jo? A to bych úplně netvrdil teda. Každá zbraň má klasický úroveň, jo? Tak to bych chtěl teda vidět, kde je ta úroveň teda psaná, no, v tom inventáři teda. No, já taky. Je, co tam je, takže to tam má nějaký damage, nějaký handling, teda jo, rate of fire, což je teda klasika. Ale jako... Kde jsou vůbec zbraně? Hold, jsme teďkon překojený notou divizí, no. Jo, tak má to nějaký hodnoty, tak podle toho damage se dá asi určit, jestli to je, no, tak dobře, tak jsme tomu křivdili, jsou tady napsané nějaký hodnoty. Ale zase člověk musí vlízt do toho debilního inventáře, protože jinak to nezjistí. Hele, oni to asi budou ty, oni to budou pravděpodobně ty korunky u toho, který máš. Jo, buď je to šedý, máš u toho jednu korunku, nebo je to zelený, máš u toho dvě korunky. Ale kde jsou korunky? Kde v in-gameu, aniž bych musel vlízt do toho inventáře, jsou korunky? Jo takhle, tak tam korunky nejsou. Tyjo Lukáš, teď bych ti, jestli jsi někde poblíž Twitche, no. Tak se koukni, jaký vrháš stín ta tvoje postava. Ty vole, já jsem jak to do Godzilla, ty vada, normálně pomalu. Jo, teďko vlastně ty vrháš stín, i když za tebou nic není. Ty vole. Metalistka, no, ty vado, co by si nechtěl? A tak lepší než upír, aspoň ty stín nevrhaj vůbec. Je to metalistka, kamaráde. Hej, tady levely žádné nejsou. Kdo tady píše, že jsou tu levely zbraní? Tady nic takového není, jsou tady nějaký statistiky, damage, handling a rate of fire, to je celý. Jako ty levely jsou tady jenom těma korunkama de facto, podle toho kolik máte korunek, tak taková je ta zbraň jakoby dobrá, ale to je tak všechno. No. To začíná, končí. Nevím, jako ta pistole, kterou mám tu nejzákladnější, má šedou trapnou korunku, jak je furt nejlepší. Hele, jdem do toho mertencu na druhou stranu. A tak jo, no, když seš to ty. Když seš to ty. Dík. Tomáš, to samý, jako já si dám přepnout na pistoli a mě to v inventáři ukáže, že se to přeplu na tamhle brokovnici. Ano, protože tam je to, ten inventář se hodně zajímavě přepíná, já mám vlastně mezi rifle, jo počkej, tady jsme byli, ty vole. To bylo v tom baráku, co to jako kurva je? No jsme tu pistol nenašli teda evidentně. No loot, weapons, ne, 0/1, nenašli jsme tu pistoli. No, takže hledáme pistoli tady v baráku. No tak do baráku nikdo pistoli nedá, že jo? Hej Marve, už jsme oba v baráku. Nebo by byl někdo tak blbý, aby dal pistoli do baráku, jo? No tak zase. To tu, že jsme to tu kolem jako docela prošli. Ty vole, kdybys byla pistole, kam bys jsi schoval. Hele, s tím zařazením té hry bych řekl, že to měl být prostě survival, ke kterému náhodou někdo přilepil nějaký jakože úkoly, dejme tomu. Nevím k čemu. Hele, já mám pocit, že byli kluci Tivados Avalanche na exkurzi teda v Bohemce, viděli tam rozpracovaný Vigor, nebo takhle, viděli tam plagát Vigoru, víš jak ty, no, tam tu severskou zemi, a řekli si, ty vole, tam by bylo pěkný udělat hru, rychle uděláme ji tam, rychlejš než to teda udělá Bohemka. Jenže Bohemka to vydala, ty vole, jako to, předběžný přístup, a tím pádem, to tady ty experti nestihli. Hele, vidíš někde tu pistol? Ne, ale jako hele, koukej všude, teď jsem tady třeba našel zásoby nahoře na skříni, takže jako... Jo, to jo. Oni jsou i v garáži všude. Na těch policích různě, že člověk, jako na to je to docela finta, že pokud to měla být jakože ještě puclovka, že u toho něco hledáte, tak musí občas člověk zvednout ty oči i o něco vejš. Jako já nevím, jako na tohle si ale vystačím jako doma, když něco jako hledám, nemusím to mít i v té hře. Viď? Stačí, když si otevřu ledničku. Ty jsi na to žrádlo hroznej, ty vole. To by to nestačilo dneska celý den, tak ještě musí potrvat i na streamu. Už jsem zase hlad. Ježišmarja. Strčte mu někdo něco do huby doma, Kristovo ráno. Dítě ta televize, teda ta televize, dítě ta puška nahoře. Jakože palec? Ano, třeba. I palec. Já mám plný inventář, ty vole. Ale tu pušku jsem našel. Kde je ta puška, tamhle jo? Nahoře, u mě. Tam za tebou. Jo, ah. Mám jí. Mission complete. Když je to bylo. Zase mám prohledat ten blbej kostel. Já tam nechci jít do toho kostela. Jo, tady to leží na parapetě. Aha, já mám taky já plný. Já tam nejdu. Ach, jo. Já mám taky plný inventář. Co vyhodíme?
Já bych toho vyhodil, ty vado. Jo, tady tu flašku, to nepotřebuju, drop. Rádio, vole, k čemu je mi rádio, to jsem vůbec nepochopil. Na odlákání pozornosti, ale moc extra to teda nefunguje. No právě, tyhle ty odlákání pozornosti v té hře celkově nefungujou. Až se divím, že za tu světlicí běželi ty dementi. Tak by ti ukázal, jaké kyseš kokot, víš co? To by... Vás chval. Moiser Hunting Rifle. Prdele, tak dal jsem si ten tlumič na tu zbraň nebo nedal? Ale a byla tuto zbraň předtím? Co, počkej, teď se mě ptáš na informace, které nejsem schopný zpracovat. Snažím se si dát náboj do pušky. Zjišťuju, že mám. Oj, Maria. Počkej, ty to na co mám za dvě brokovnice? Já jsem si teď vyměnil brokovnici za něco jiného, no. Kristovi lopatky, ty vado, to je hrozný. Dva dalekohledy taky nepotřebuju. Já mám pocit, že nepotřebuju nic tady z toho už teďko. Ne, ty bomby jsou úplně hovnu, to zahodím v oboje. Ano, mám tlumič, ale vole, teď jsem měl i ten. To v pohodě, já mám scope. Saba, ty kokos. Co je tohleto? Ne, to je moc náročný tohleto na mě. Small fuel storage, tohle taky nepotřebuju. Ale použil už si na něco ten, ježišmarad, lockpick, jak se tomu nadá, šperhák. Ne, nevím jak. Jako jestli bych musel mít, já jsem jako nepřišel, mám je taky. Ale nevím, jak je použít. Tak to jsme dva, ty vada. Lightly tak secure ještě doors, asi na ně. Ale jako nenašel jsem lightly secure doors ještě asi. Nazdar, Romane, zdravím tě. Přišel jsi, nevím, jestli dneska teda v dobrým, ve špatným. To tě je otázka. Hele, já mám teďkon dvě stejné pistole. No a? Ale do jedné mám 60 nábojů a do druhé nemám nic. Se občas stává, z toho si nic nedělej. Takže, k čemu mi do prdele jsou dvě stejné pistole, do kterých nic nemám? Romane, poprvé na Mixeru nestreamujeme, já jsem tady vždycky takovej na tom Mixeru jenom jakoby doplněk toho hlavního streamu na Twitchi. Když by náhodou něco vypadlo, tak já tady vždycky zaskočím. Jak se ukázalo, je to dobrý doplněk, už taky vypadlo. Modul píše, že trpí s náma a je to utrpení, tak to je jako pravda. Hele, tu dvojku jsi tam dával ty, nebo kdo? Ano, já jsem chtěl vědět, jestli to funguje, když to tam dám a funguje. Jo, funguje, dobrý, tak já vymažu tu jedničku. Ale koukám, že jsme na té dvojce byli, takže je to úplně jedno. No já teďka upřímně, teď bychom zase měli zpátky do toho kostela jít evidentně. Nebo máme najít ten z cavern, ten bunkr, no. Hele, jdem tady do města. Tak si dej někam teda to město a... Ty vole, place waypoint, tak. Dobroš. Teď nevím, kam jsem to dal, tamhle. Tam by mohlo být veselo, třeba tam budou nějaký postavy. No jako mě upřímně zarazilo, co dělá ten robot na té mapě teda. Jaký robot? Ty ho tam nemáš? Nevím, signál kde. Robota? Nevím kde. Tak já tam dám teda dvojku teda k tomu, počkej. A půjdem tam teda, jestli ti to teda nevadí. Ne, klidně, dej, co? Už jsi to dal? Jo. Jo, jo. No to, jo, tamhle dvojka. Ty už tam byl? Nebyl. Já jsem totiž zatáhl, když ti to vypadlo, tak mi to ukázalo, že jsem zachytil signál. A to je ono právě. Jo, aha. Tak, tak jdem se signálem. Ty brďo, teď jsem přišel na to, že se dá přepínat do automatika a semiautomatika u toho, u pušky, ty jo, bláho. A jak? Máš to tam napsaný RBčkem, pokud máš teda stejnou pušku jako já. To nic nedělá, no dobrý, takže to nejde. Mělo by tam něco blikat, hele. Jo, to tu bliká nějaký maják a má mě vidět zase nějaký robot, který ho zase ale nevidím já, ty vole. No asi tady bude trochu tuší, tak bacha na to. Jo, jo už, tu ně, už tu něco běhá jak čokol. Vole, jo, paráda teda. Pistole Evro, ty vole. Jako jsou nejlepší ty bouchačky, nic si nenaděláš prostě. Dobrý, a s tím co? Máme to rozbít, nebo? No to moc nejde. Už tam kamarády zase, jo? Jo. Já jsem ho přes tebe neviděl, ty vole. Pohodě. Ty
Jaj, Maria, jinak jsme teďko na Mixeru častěji, no, kluci taky, druhá parta taky streamu na Mixeru, takže ty jsou tady taky. Ty vole, proč to ne... No, nevím. Rozstříle to nešlo, viď? Ne, já právě vůbec nevím, na co jsme sem šli, ty vado. Jako, proč mi to sem teda táhlo, když tady nic není? No, něco tu blikalo. Vevnitř v chajdě nic nebylo. Nebo... Ne, chajda je prázdná, jako... Ne, je tam item, jsou tam nějaký make-up. Jo, make-up, si dáváš šminky, jo. Já se ještě zmaluju cestou. Dobrý, že to víme. A to není rocker, bacha na něj, ty vado. To divně táhne to ovládání občas, ty vole, to je... Hele, máš takový pocit, ne? Že to občas jako auto aimuje někam na něco? Jo, tak jako mně celkově přijde, že si to občas chodí úplně kam se tomu úplně zachce, život, ale... Že si to žije vlastním životem, ty vole, tady křoví vevnitř baráku, paráda. Hele, já tady zkusím nechat to, zkusím nechat tu zápalnou bestii. Nebo respektive propanovku a uvidíme, co to udělá. Tak jo. Hlavně jdi prosím tě dostatečně daleko. Jo, já půjdu do Prešova. Protože taková malá nádrž, ty vole, vybouchne to jak atomovka. Jo? Jo, tak to musíš vzít výbušninou. Beacon destroyed, výborně. Jo, a máte za to XPčka, no. Jo, počkej, něco tady je na tom. Aha, rádio a s ním mám dělat co? Polní rádio, no to je asi to samé jako tamto rádio, ne? Odlákání pozornosti. Počkej, a field radio creates a mobile rendezvous point for you and your friends, allowing them to fast travel. Jo, aha, to si můžeš dát tam, kam se chceš potom rychle přesouvat. No, to je super. To je skvělé, tak to úplně mění ty vado normálně pohled na tu hru teďko, no. To je skvělé, není to skvělé. Ano, je to, Horst, je to úplně výborné. Tak co, jdeme. Když tak vyhoď tu dvojku. Už se já asi jsem už ji vyhodil. Koukám, pardon. Hele, co tady to? To je dobrý. Tohle vypadá jak ten bunkr, čověče. Hele, to je bunkr, ty vole. How in? Aha. To je on se k tomu poradí. Seznamy, otevři se. Ne, to nefunguje. Tak, jak to bylo ještě? Slabouchu, slaninu, otevři se. A bandu. Počkej, tak ze zhora nikudy to nepůjde. Ne, ze zhora ani prd. A to vypadá jako bunkr, to je fakt, že jo? Vypadá to. Tak mechte ta lehce, nebo? Když lokaci mi to psalo phishing něco. Tak nevím. Hele, tohle to smrdí nějakým tím. Nějakým průsobem? Nějakým... Ne, nějakým puzzlem, nebo něčím, hele. Tady je nějaká díra, nevím co do ní. Já bych ti řekl, co tam strčí, vole. Takovýho ho teda nemám, hele. A proč se to jmenuje Abandoned Fishing něco? No až do toho vystřelíš, tak nic? Vystřelil jsem, nic se nestalo. To samý táme na to. No nevadí. A jako podle mě to není ten bunkr. Je to nějaký jiný bunkr, dejme tomu. No, jako bunkr to je, ale není to ten, co máme hledat. Je to bunkr, ale jiný bunkr. Ještě, že tady tolik bunkru. Tady je taky nějaký, hele. Aha, no vidíš to. Dobře ty. Bunkrový specialista. To jo, to mám naposled z toho Battlefieldu. Ty co do té díry, vole, strčit? A ty díry tu jsou všude, to jsou možná nějaký asi ventilační díry, nebo... Já nevím. A dá se vůbec dovnitř, když tam nic není vidět. Asi je to tu jenom na ozdobu, aby to spletlo blbečky jako nás. Ale, hele, dveře tu jsou, ale dovnitř nemůžu. Zkus víte, kde jsou dveře? Tady, u mě. Já jsem se tu zasek. Hír? Už. Tady, jenže jsou ještě víc rezatý, než ta moje bouchačka. Počkej, já tak zkusím to otevřít tím... Pičusovinou. Jo, aha. Nezahodil jsi to náhodou? No, ono totiž je tam jedna pointa. Ono tady buď drop, anebo cancel. Takže evidentně je to jenom jakože u těch dveří, které k tomu jsou určený předem. A to tady ty nejsou. A to evidentně není případ těchto těch. No to nevadí, jak můžeme jít dál. Je tady nějaký Helmut. Co měl u sebe? Náboje, výborně. Měl něco? Náboje. No, ten je šikovnej. Neumřel nadarmo. Ano. Nechal tu odkaz po sobě. Jo, my musíme potom ostě tamhle, tak jo. Jako zkus to klidně vodou. No, to jsme zkoušeli, to je hodnoplatný.
Tak, fízlové, co mají vevnitř? Asi, oho. Náboje, optika konečně, Dunkation. To já už mám, dávno. A tak co pak ty? Ty jsi to hrál taky včera, no si říkal, no 3 hodiny, a 3/4 hodiny, já jsem tam, kde ty, ty vole? Co je nejhorší na tady to? Sakra optika. Saltham, ty vole, tady lootu. Proč jsem si tu optiku nedal na tu útočnou pušku? Přes jantar. Jsem ignorant, ty vado. Tady je lišná lékárna. Pane, tady je prorezdý úplně všechno. Ty bych si mohl dát lékárničku, viď? Mám jich 12. Ale weapon, měla by tu být nějaká pouchačka. Já vůbec nevím. Kolik máš těch lékárniček, ty vandráku? 12 jsem jich měl, už 9. Chceš nějakou? Ne, v pohodě, jak mám 5, mě to jako stačí, já nejsem tak jako nenažraný jako někdo, že teď jo? Teď jsem to do sebe narval po milionu, tak... Tak já se jako vystačím, to je v pohodě. Neby mi zajímalo, kde je tady ta bouchačka tady. To už by mohl být den, ne? No to je v celém tom městě totiž. Aha, Tak hele, tak já jdu do tý čtvrtí Hohen Mohen a ty do Hulech mi hul, ty vado. Hulech mi tamhle je maják taky. Borný. Koukal jsem na něj, no. A točí se. Musím říct, že jako večer je ta hra ještě než teda přes den. Protože tu není tolik těch potvor. Saltham, paráda. Ty vole, tady toho bude glutování asi 3 prdele. To už bude do konce dílu tady toho dnešního. Hele, tady nějaká tohleto, nějaký červený vrata. Jak se jmenoval takový ten film? Jak byli na tom ostrově, na kterém bylo úplně všechno. Na ostrově, kde bylo úplně všechno. No jak přežili ten pád toho letadla. Tracení? Jo, Lost, to je ono. Lost? Je, já už jsem myslel, že nemá hlavu, on jí má jenom skrčil. Ty vole, co to bylo? To byl ten malej? Jo, ale nějaký větší. To byl ten malej. Typická odpověď, to byl ten malej, jo, nějaký větší. Ty vole, to je hezka. Tady to vypadá dobře. Ještě, že nám slečna našla tu baterku, no, ty ve. To víš normálně. Tady já jsem viděl, kdo by ty hry měl hrát, ty vado. Ty ve, náhodou máčkala páčku, ty vole, jak rštěstí náhoda, bylo to tam, ty ve. Jo, tak to rozvyklá mačkat páčky, víš jak. Ty vole, pozor, tady i někdo uklízel, ty vole, koukej na tu podlahu. No, čumím, že je to tu nablejskaný, ty vole. Tak nemáme čisto ani doma. Ty vole, je to tu ale velký, čověče. Já nevím, proč vždycky jak první místnost najdu záchod, ty vole. Jdem dál, nebo jak? Ne, já bych to tady nejdřív prošel. Jo. Hele, počkej, tady už to nikam nevede. Nebo možná, že se tu bude dát zapnout elektrika, hele. Jo, ty jsi našel safe house, Ty vole, nejsiš ty nějaký chytrý, poslouchej. Nejsiš ty nějaký chytrý. Dá se ty bláho. Dá se to vypnout zase? Nech to běžet! Hej ty fujaro, nech to bejt. No už na to nešám. Se podívej, co jsi tady udělal s těma vole dveřma. Vlezeš tam a vysadíš je, ty vole. Dělna, Škoda, že... Jo, ale jako... Fabio, ten horor opravdu vypadá pěkně. Moons of Madness. Mě docela fascinuje, že tu jsou taky pěkný lokace. Je to docela členitý, ale je tady úplný hovno na té mapě. A jako ty lokace jsou fakt ale dobrý, já to říkám pořád, že to je pro nějaký battle royale nebo pro nějakou příběhovou hru. Tady je ta zbraň. Našel jsi, jo? Jo, pistole. Je, pistole, ty vole, zase. A je to určitě ona? Na stolku leží. Ty vole, na který? Tuhle, tady na tom. Nebo ne? Jo. Ale nepíše mi to, že by byla splněná mise. Jo, to mi psal, že jo. Či to je ta jedna... To je dobrý, že to napíše tobě a mě ne, no. A dostal jsem nějaký nový vybaveníčko. Hamiňami, ty vole. Asok normálně, no tak toho chci. Akorát nevím, co si ho dám. Pump action, tak on není moc možností. Ty vole, ta pistole je dobrá, ta je dvoukorunková. No, koukám na to, no, že bych si z toho stříkal teda blahem. Ne, já jo teda.
Já jsem z toho Tak úplně... to by stačí ke štěstí málo. Já jsem z toho úplně vlhkej. Nic nebudu říkat. Ty vole, já tady se z toho normálně přiřazování těch nábojů poseru jednou. To mi říkej, já tady vyhazuju věci, co už nepotřebuju, protože... Ty vole, vy mě vylište prde, mě to tady nebaví přendávat, ty vada. Drop item, tak. Ty jako ta hra by byla skvělá, kdyby, ty vado. A teď bych no těch teda, kdyby vypsal dvě A4-ky. Ty vole, co je tohleto? Počkat. Hele. Co? Tady byl v tom, tady byl v lootu prodloužený zásobník ještě na tu bouchačku. Kde? Už jsem ti ho asi sebral. Ne, ten tam ještě jednou. No, já jsem měl kompenzátor, jsem našel. Tady byl, na zemi. Jo, na zemi. Tak... A jestli ho tam nemáš, tak jsem ti to v opadu sebral. Jo, ten tu není. A to je jedno. Promiň, stričku, Fido. Čekaj, já teď nemám munici, nebo co, do prdele? Ne, musíš si ji totiž najít. Co já vím, jaká je do toho. Když jsi vyhodil předchozí zbraň, tak ti tam zůstala munice pro ní. Ne, to no. Jsem vyndal, to jsem vyndal. Musíš si zjistit, která to je, no. Tak asi tohleto. LRPP. Strašně intuitivní hra tohleto, ne, ty vole. Viď? No. Konečně ta bouchačka není rezavá, aspoň, ty vado. Ano, takže teda smyslem hry je se tady ozbrojit jako kráva. A dál. A dál. Mám tady málo nábuchu, takže si vemu tomto druhý zpátky. Ty vole, to je systém. Co tu ještě? Je tu ještě něco? Jako sbírat tu ten loot po těch lokacích mě fakt nebaví teda. Ještě když ho člověk vidí až na poslední chvíli, když k němu přijde, ty vole. Hlavně je to tady jenom o něm, jako já vím, že tady ty hry jsou všechny jenom o něm. Ale jako jak se nás ptali lidi, jestli je to stejně jako Fallout nebo to, tak tam máš aspoň navíc no ten crafting, jo? A podobné věci. Ale tady fakt jako ten loot je z 90% prostě k ničemu. Jo, náboje, který má člověk tři prdele do všeho možného. Ty vole, teď jsem po tobě málem hodil pro panovku. Tak jo, hoď. To ani, tady jdem asi ven a dál, ne? Co? Asi jo, když jsme to tady teda splnili, tak... Hele, nevím, ačkej. Já vypnu do ten generátor, škoda paliva. Tak ho vypni. Víš co, tady ta hra by byla lepší v tom, kdyby no po vzoru Falloutu prostě měla ta rozdílený svět s dalšíma hráčema a víc než tam čtyři jenom. Kdyby to bylo PvPčko, PvEčko dohromady. Určitě by tak by to význam mělo, ale tohle je jenom čistý PvEčko a to je na prd. No a hlavně jak jsi říkal, chybí mi tu nějaký cíl, jako co mám dělat, jako abych tu chodil a sbíral věci, nechci. Kdyby tu bylo aspoň třeba přežití, že by si musel teda, když už já vím, že ty teda máš rád, ale když už dělám hru na přežití, tak proč nemůžu třeba se starat o jídlo a tyhle ty věci, když už teda. A tak jako to ne úplně, že bych to neměl rád, ale tak jako většinou mi to v těch hrách jako tak moc jako nesedí, ale tady bych to jako vzal klidně, tady bych to jako držel bych to do hubu, kdyby to tady bylo. Ale když jsi tady i teoreticky nesmrtelný díky těm adrenalinovým jo. Šlehám. Přesně. Jako co se mi stane, tak jako zabijou mě fajn, ale jsem jako nesmrtelný, tak si dám adrenalin a jdu dál. A jdu dál, no. Přesně. No stres. Hele, ať nechodíme do stejných baráků, tak já jdu tady vedle. Běž. No je tady stejně velký kulový. Tak co tam maximálně může být zbraň, že jo? No to už by tu být neměla, ne? Protože na tuhle lokaci byla psaná jedna, ne? To jo, ale věřím tady. A tu jsme našli. Jako není tu lauter vůbec ani prd. Jo, tady nějaký baťoch. S lékárničkou a adrenalinem, no. Ale je to 8 loot z 32, no tak ty vole. Kolik, že jich tam je 32? Jo, v celém tom městě. Uff. Vzhledem k tomu, že v tom baráku byl jeden. Slovy jeden. Opakujeme jeden. Jeden, pro ty, co to neslyšeli, jeden. Uno. Uno, one, eins. Nekecej, ty vole, já jsem tady našel nějaký kus příběhu, nějakýho záznamníku, ty vole. Jo, já jsem taky našel v tom minulém baráku, jak jsme byli předtím na té farmě, tak tam taky bylo kecání. Akorát je to prostě tak neosobní, že to je úplně o ničem. No. Tak co ty víš, komu tam ten vzkaz nechávali? Jako ty baráky jsou velký, ale je tu prd. 27 pokojů, 38 ložnicí.
Kriste pane, ty vole, počkej, až mě tady uvidíš příště. Proč jsi nějaký vytuněný? No ty vole, to je... Co jsi našel? Našel jsem plynovou, vole, masku. A vypadám teď hodně stylově teda. Takže jo. Ty Hele, krása. bliká na tebe to světlo? Já jsem teď v tom, takže nevím, No jestli na venku mě se něco podívej z bliká. okna. Ty vole, to bych... A asi jo, bliká. A dívej, můžu rozhoupat houpačku, hele. Ty brďo. Já si tu masku musím sundat, já přes ní skoro hovno tady vidím. Tak to si ti vyplatilo, ty. Je A je pěkná, mně se to líbí, asi nechám. pěkné. Nic, tak já jdu do dalšího baráku teda. Ty brďo, na masku jsem plynovou čekal celý život. No, my jsme neměli to brané cvičení, vej, tak. Tak, tak, tak. Ale víš, co je dobrý? Že v tom Prdelákově, tam si prostě přišel ke kostelu a bylo tam 20 nepřátel. Tady je město jako kráva, ještě jsem nepotkal ani jednu příšeru. Jako nikdo tu není absolutně, proto říkám, že prostě večer je to tady úplný pijanko, jo. A Jo. jinak Mickey Mouse máš asi pravdu, ale ten barák je zase stejný, no, pomalu, to je... Teďkon jsem vlez do jednoho, co je úplně zase stejný schéma, akorát teda je o to jedno křídlo kratší. Já nevím, co tady s tím dělaj, nebo nedělaj. Jo, mám militali vojenskou helmu, tak tu chci. Brýle nemám, face nemám. Ty vole, ty make-upy, musím se dát nějaký jiný make-up. O, tenhle drsnej. O, Dark Clown. To jsem celé já, ty vole. Nemám Ale žádnou š... Fabiozo, myslím si, že u toho Moons of Madness tam asi toho střílení moc nebude, aby to bylo a la Dead Space. Uvidíme, třeba se pletu. Že právě ta ukázka vypadala hodně dobře. A větší horor než tohle toto nebude. Ty vole, Lunar Boots, Noise Reduction, tak ty si nechám. Lunární boty, ty jsem vždycky chtěl, ty. Ty vole. Já hlavně nevím, kde... No, to je to úplně jedno co? Asi. Ne, že tady potom člověk, jak vlastně nejde spolu, tak neví, kde už kdo byl, že jo, takže... Tam, co jsou otevřené dveře. Ty vole, to jsou tady i teďko, a nevím, jestli jsi tady zbyl nebo nebyl. Teď jsem šel do modrýho, předtím jsem byl, ty vole, v červeném, nevím. Čekej, kde je seš tu ty? Hoří tank teďko, tak to jsi tady asi nebyl. Ne, ne, tam jsem nebyl a za to nemůžu. Ty bych šel k sousedu, je tady nepřekonatelný živý plot, ty. Ale já myslím, že když postupujeme dopředu, že to tak jako vyjde nějak. No, no Loot ty vole. 13.32, ty jak vole. Já nevím, proč bych tady měl procházet všechny ty baráky teďkon. Mně tu fakt Ty vole, chybí. já tu mám teďkon benzínku a já do ní nemůžu. Nekeke. To si děláte prdel, já chci do benzínky. Je, víš, co je dobrý, když zasvítíš na ten kouř. Tu dělám druhý Jaj. Měsíc. Vole, to je nízkorozpočtový Max Payne kráva tohleto. Je kuncám? Co to jako je za barák, ty vole? Hele. No hlavně je docela smutný, že ne všechny baráky jdou teda jakoby koukej, pro šmej. Koukej. Co? Kuncám? Co si tam prodávají? Nevím, asi chápu, proč tam nejde jít. Ty vole, něco zabije. Nicméně připomnělo mi to takový super film, kde jsou výborný hlášky, který tady nemůžu říkat. Ještě? No bohužel nemůžu, no, ale když jako připomenu, nebo respektive když těm, kteří na nás koukají, když jim řeknu o co mraku do úsvitu a barko za tý tornádo, tak oni budou vědět. A cože bylo to druhý? No jako tam právě je taková scéna, že... Ne, jak se jmenoval ten film druhý? Ne, to je ono, o co mraku do úsvitu. Jo, aha, a co jsi říkal to druhý? Že tam je bar, který se jmenuje Kozatý tornádo, no v tom jo, filmu. Jo, aha. Hele, tady a ponuka. Právě jako toho, jako, právě toho baru se jako týká to, co mi připomněl ten nápis, ale jako nemůžu to tady říkat, protože je to až moc prostý, takže ještě k tomu rasistický vlastně a antifeministický, takže to taky nemůžu říkat. No, no to ne, to teda ne. By nás ale, ten, ale ty, co ten film viděli, tak budou vědět a vědí přesně, kterou scénu myslím. Když tam přijedou s tím minivanem a tam ten dobrák tam hlásí ty zajímavý hlášky před tím barem. Hele, Lukas, měl si pravdu, tohle měl být Battle Royale, protože zatím tu děláme to, co v Battle Royale. Procházíš baráky, cestuješ po té mapě, čekáš, co se stane. Akorát prostě tady se nic nestane.
Občas po tobě Ne, tady střílí. se stane úplný hovno. Tady občas po tobě střílí příšery, který tady, jako mě fascinuje, jak v celém tom městě nikdo není. Prostě tady je úplně mrtvo. Totál. Tak se aspoň vystřelím, ty vole, když už nic jiného. Mám tady Ne, já krásný. tady zkoušel střílet do těch velkých nádrží s tím palivem, který jsou tady evidentně prázdný. Já jsem to taky to zkoušel, ale neodpal jsem jí, no. Ty kokos, tady je sucho normálně jak v ryti. O, pozor. Změna interiéru. Šedá veranda. Nový skin. Ty jsi tady, dej do garáže, tady už jsem tady. Co jsi udělal, ty vole? Rozbil jsem televizi a hoří. Jupí, konečně v té televizi něco a hoří teda dost zajímavě. Ty vole. Že v ní něco dávaj. Já ti nevím, ta apokalypsa je nuda, ty vole. Jako jestli takhle vypadá apokalypsa, tak teda jako potěž pán Bůh teda. Elektrika tu jde, všechno svítí. Mě docela fascinuje, že ty lidi odsud utekli a řekli si ještě předtím, než odešli. Ty vole, musíme všechno tady rozsvítit, vole, to svítí úplně jak žárovka. Tak to já jako, co jako, tak ku příkladu vím, že moje máti by udělala úplně dej to opak. Jako ta, i kdyby jí to hořelo za prdelí, tak prostě všude to rozhasne. Zavře všechno, povypíná, jo? No. A tady je to úplný opak, tady je úplně všechno rozsvícený. I kdybys tu měl 27 lampiček, tak předtím než odejdeš, tak musíš každou rozsvítit. Dá se jít do toho kunditory, nebo jak se to nejde. Jmenuje? Sakra, už si chtěl jít, jo, na průzkum konditory, jo? To víš, že? Ach jo. To necháme na doma. Teď jsem se tu zamotal v tom baráku. Ale už asi jsem prošel všechno? Ne, tady jsem ještě nebyl. Spíš jedna. Jako to jde to hrát v plným počtu ve čtyřech, tak jako přitom ještě můžeš hrát to do vrchcáby, ty vado, protože to je... Veď. Nebo to do vole padni, nebo tichou poštu, teda, nebo cokoliv, tichou, jako. Cokoliv ty můžeš dělat. Kafe si dát. Mariáš přitom to rozvládneš řízanej. Úplně v pohodě, ty jo. Všechno by bylo zábavnější jak tohleto. Ty jo, to mi připomíná, že jsem si zapomněl koupit hru a to nevadí. Koupit hru? Co pak jsi si nekoupil hezkýho? No, chtěl jsem si koupit na Gogu, Good Old Games, tak bylo SWOT 4 se Svatem trojkou asi za 10 euro. Jaj. Jsem to chtěl takovej koupit do sbírky. Břeň se dočkáme. Ty vole, dvojče kazeťák, paráda, po něm jsem vždycky toužil. A může se brát z Hose? Jo, jsem se ho sebral, ale jako... Boombox. Kde jsme ještě nebyli? Ty vole. Tady jsme byli? Já nevím, ty vole. Procházení těma barákama je zábavný tak 10 vteřin vždycky. No. Dokud nezjistím, že je ten barák úplně stejný. Úplně stejný, jako byl ten předtím, no. Tady byl nějaký ty vado... architekt Ginter von Unter. Všechno postavil stejně. A pak přišla ta apokalypsa, ty vado. Hele, víš, co mi to připomíná? Takový ty, jak si stavili Američani, ne? Z kartonu ty baráky v poušti a pak na to dávali atomovku a testovali, jak to jako bude. Jo, čeče, ale vy, ale vypadá to tak, tady už chybí jenom ty figuríny na to. Přesně. Dummies tady už jenom chybí. Ty vole, zase dveře, co se otvírají. No ne, já jsem se zase mezi dveřma, no tak paráda. Kde seš? Na kopci seš, no ty vole, kam mám jít já? Já už ani nevím, ty ne. Tady nějaký barák s červenou lucernou, tak se dopojá tam. Já nevím, proč se nemůže třeba ty vadat jakoby aspoň... Proč na té mapě se prostě nějak neoznačují ty baráky, který si prošel? Tady je konditory, jinou barvou, nebo prostě... Nevím, čímkoliv. To je to do prdele fakt tak náročný. To je žlutý barák. No to jsem zase... Fakt se na to hezky kouká, když se takhle podívám na ten měsíc, jak hezky svítí na ty baráčky svítící. Je to strašně hezký. To je úplně pomalu, tady už jenom chybí k tomu, aby tady byl vypravěč a říkal něco od Andersena. Ale... Tak pojď zvenco, užij si noční. Určitě bude zábavnější, jak tady to, co tu dneska hrajem. Já už nevím, kde jsme byli. Nějaký modrý barák. Byl jsem v modrém baráku, dveře jsou zavřený. Tak asi nebyly.
Je to prostě o ničem. A to je taky, tomu nepřidává, že? Vzhledem k tomu, že jeden barák je jako druhý, tak jak má člověk vědět, jestli tam byl nebo ne. No já právě vůbec jako nepoznám, kde jsi byl, kde jsi nebyl, jo, takže... Hele, snažím Já se chodím všechno pravděpodobně zotvírat. už tam, kde jsi byl, tak... V jednom baráku hří televize, tam jsem byl. Udělal jsi to zase, viď? Nechal si puštěný kohoutky. Jako ono nejde rozbít ani v okno, ty vole. Hele, ale blížíme se, už nám chybí jenom 10 tady věcí vylutovat. Jenom 10 věcí. To je super. Musíš dělat ten bordel. Jo, musím, protože jsem čekal, že tady bude právě invaze robotů a je tady velký hovno. Jo. To je kokos, tohle to je dílo. Ještě, že tu mám tebe, ty vole, jako hrát to sám, tak už mám asi nějaký psychickou újmu z toho, že tady je ticho. Ani dřív na začátku tu hrála aspoň hudba, tak taková do toho. Ty vole, první dva barák, který je na Lukas, dveře se otvírají ode mě, ty vole, do pokoje. Tak to je inovace, 10 z 10. Jináč, hele, můžeš tady najít v lootu zbraň, i když jako tady není předem jakoby stanovená. Paráda. Což je teda super, to jsem ale... Teda, v tom jsem snil. Ještě jsi to odhalil. Hele, netrvá ta noc už nějak dlouho? No jako přijde mi, že tady většinu hry máme noc? Mně přijde, že teď se to nějak zaseklo a jako je jenom noc teď konfurt. Od té doby, co ti to spadlo, tak je noc. Ty vole, tady těch baráků je tři prdele, ty vole. To je nějaký bílý barák, tam nevím, jestli někdo byl, ale branka je zavřená, tak asi jsi tu nebyl. Já přes branku nechodím, pokud to jde přeskočit. To už by si se měl tady, to už si si mohl zvyknout, že mám lehce nekonvenční vstupy. to víme, no. To je pravda. Jo, tady to páří, to je lutnutý, ale. Ježišmarja. To je ale, jo, tady všechno otevřen, tady už někdo byl. To je ale nuda. Přitom, Ivado, víš co, přitom, kdyby se vysrali na ty jejich blbý roboty a dali sem něco jinýho, třeba, já nevím, blbý vlkodlaky, Ivado. Zombíci. Zombíci, ano, přes den zombíci, přes noc to vlkodlaky, prostě udělat z toho nějaký pseudofantazie svět, kde, nevím, zápletka, najde se čarovná knížka nějaká, ta se prostě přečte a všechno, no co v ní to bylo, tak se promění na tamhle skutečnost, jo, něco jako byl ten film s tím... Blackem, jo, jak taky, prostě co si z té knížky pustil ven, tak to se teda proměnilo do tamé skutečnosti. Něco takovýho, klidně, ale tohle je tak blbý, ty vado, blbá zápletka, blbej příběh, blbý herní mechaniky, co je tady blbý? Blbý, to je všechno je tu blbý. Blbý ujíčko těch robotů, co tu běhají občas. No, už jenom 8 lootů, jupí, ty vado, no. To je... Za tu dobu bych se v Division vyleveloval, ty vado, o 4 úrovně. No a ještě by si 120x víc užil. To každopádně. A potkal bych tak 10x víc nepřátel. Omlouvám se Divisionu za to, že jsem říkal, že jeho náplně stejná. Hra to do to ještě hodinu, tak půjdu u táme divize přepsat to do hodnocení. Já už cítím, jak mi začíná povadat koutek z psychický újmy a začínám slintat. Protože... Na nic jiného to není zralý tady. Zde teda půjde do práce chudák, ty ano, budeš mít tiky. Jako tolik baráku, jako v téhle hře jsem v životě snad neprošel v žádnej hře, ty vole, dohromady. A to si vím, že jsi teprve na začátku. Ty vole, jako jestli jsou všechny ty světy stejný, no tak si to strčte do prdele. Tady jako není vůbec o co stát v té hře, nevím. Nemám jediný důvod, pokud nejsem masochista, co bych jako tu hledal na tom. Můžete někdo, kdo se na nás díváte na Mixeru nebo na Twitchi, nám napsat, jako proč byste to chtěli hrát, tuhle tu hru? Nebo já nevím, to... jako přemýšlím a zjišťuju, sám si zkouším říct, proč bych to chtěl hrát. No? Já nevím. Jako a to se mi líbil třeba Fallout, jako 76, který teda ač byl jakoby s chybama, tak se dal v pohodě hrát. Ještě ale jako tady... Tady fakt nevím, jako proč bych tohle to chtěl hrát. Hele, napadá mě jediný. Máš strašně smutný život. Přesně, nevím co s časem, tak budu hrát tady nějaký kokotiny. Ano. Mě prostě deptá, jak tady nejsou žádný ty potvory, ty vole, v celém tom městě není ani noha. Tím pádem teda tohle je hra teda vhodná pro nějakýho miliardáře. To je invaze, ty vole, jako vyšitá.
Ve svém teda životě už máte úplně všechno, už nevíc, už vlastně nemáte ani koho píchat, protože jste všechny ty modelky teda vzali dávno. Jo. Máte všechny poslední supersporty teda v hangáru, máte soukromý letadlo, naposled jste koupili celý, dáme všechny akcie teda Airbusu, jo. Máte jachtu nejlepší, která se dá koupit, jo. Prostě koupili jste si nějakou malou republiku, třeba teď Ukrajina je taková polorozpadlá, to by neměl být velký problém. Už prostě nevíte, co byste nedá dělali, tak si jdete pustit tuhle hru, no. Ale už jsem asi mimo město, člověče, koukám. Já už jsem mimo úplně všeho, ty vado. Ne, mě to ukazuje nepřítelé. Ty brďo, tak toho si váž, ale. Kde je? Tady je! Jdeme po něm! Utíká, hejzl. Ty vole, tak to je teda nepřítel, ty vole, ještě před ním utíká. Tak to je ideální hra na takovéto domácí hraní, divado. Ty vole, vy tam máte teda nějakou party show, ne? Je tu víc? Aha. Jestli chceš, zajdi. Já už jsem tady a jako... Koukám, tady... že party akorát skončila, jo. Ne, tady mi to ukazuje ještě někoho. Jo, tady. Pomáhni. Umřel jsem, ale ne na dlouho, hejč. No a to je celý. Ještě by tam měl někdo bejt. Jo, ještě to ukazuje něco? A nikoho nevidím. Já teda taky vidím hovno, ale to vidím pořád, protože tady není vidět absolutně nic. Ta tma se nám nějak zasekla. Jo. Jsi říkal, že to je ve tmě hezčí, tak. Jako to je sice pravda, ale jako... Že by mě musel někdo tak chytat zase za slovo, tak to nevím. Hele. Zase něco ukázalo. Jo, tamhle chodí. Je stará Blašková, to je hra, to mě drbej. Já tady jsem zašel projít, ukazuje mi to tady, že prej tady jedna zbraň, no tak. Se jdu podívat, jestli ji náhodou čistě nenajdu. Ty vole, zase barák po 155. tejny. Hele, tady jsou nějaký lítáky. Jaký lítáky zase? Takový lítací dron tu byl. Aha. A předpokládám, že už není. No, tak jedna rána byl dole, no. Na každý divný hranici. Na policejní stanici. Je tady mají krabici. Slávat. Počkej, tady se dá něco udělat s autem, honem, rychle přebíjej. Nevěřím. Andrhante o evakuation. Co? Ono je to ve švédštině, hustý. Tady máš všechny nápisy ve švédštině. Bráho, já už po těch barákách chodit nebudu. Nechoď, pojď za mnou, tady je to veselější. Už ne. Tady nějaká jakože, nevím co to tu je. Základna. No hele, naštěstí už je 9 a budeme končit. Nerad to říkám fanoušci, neberte si to nějak osobně, ale hurá. Dneska ten konec toho streamu je za odměnu, tyve. To každopádně. Tyve, tolik věcí jsem v životě fakt, to je nejvíc sbírací hra a otvírací ever. Navíc to zase tady, jako přijde jako zajímavý, jo, tady, navíc tady zase blbnou stíny, ty vole, na tom, na svěcování. Večer je blbej na ty stíny, protože to vůbec nefunguje, já mám taky masku plynovou. Já si říkal, že je přesně blbě vidět? No, jako udělá ti to fleky, jakoby na obrazu. Jo, já teď nevidím, kde jí mám. Jo, ona je asi v tom, jako v hadrech, ne? Jo, no tak jako kde jinde by teda byla. Face, a kde to je? Jak jsou ty brýle? Jo, ear eyes, aha. No to je úžasné, teď jsem jak z toho. Jo, aha, tak jako takhle vypadá, že mám masku. Mhm. Super. Jsi krásný. No, to teda. Myslím si. Nic. Ještě jednou po mně, vystřelíš a bude to po druhý. Takže maska je úplně k hovnu. Je, konečně můžu udělat to z Asiatky, to do černošků, paráda. To tom jsem vždycky snil. Jo, já jsem černá, koukej na mě, já jsem černá.
Kde jsi? Za tebou jsem černá, bu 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 bu. Zelená spíš, ne? No tak, to je jedno, tak byla jenom posraná barva, tak je to, tak je to jedno. Barva. Hele, já poprvé v té hře mám plný dost lajkárniček teda. Já mám poprvé v té hře pocit, že mi to začalo bavit, akorát úplně jiným způsobem, než to vývojáři chtěli. Akorát to, tyve, teď bych si to akorát uložil. A nevím jak. No do safehouse musíš. No a ten je kde, tyve? Ten byl, jak jsi tam nahazoval tu elektriku. A nebo počkej, tak já tady to, tak já tady nechám tu, já tady položím tu radiovou stanici. A ta by měla sloužit na to, ne? Na uložení. Jo. Počkej. Zkusíme no, to. Jako, ale psalo mi to, tak uvidíme. Tak. Stanice. Pokládám. A nic. A nic. Jo, počkej, stanice byla na fast travel, a ne na to. No. A hlavně si nemůžou žou vzít zpátky. Joj! Jaj! Chiquita, pomoc! Nejde to. Co, hele, Kubis, že jsi na nás dneska zapomněl, tak to je možná pro tvoje dobro. Dneska už je žádná výhra na ten stream, kdo se přišel až později. No, můžeš se podívat, můžeš se podívat ze záznamu. V půlce to padlo, ale pak se to zase rozběhlo. No hele, výhoda je, že když se budeš dívat na to, co se potom jakoby začala ta druhá půlka streamu, tak ať to přepneš kamkoliv, uvidíš furt to samý. Furt to samý, ano, a na začátku si přišel o instalaci. Updateu. Aktualizace, no. Aktualizace. Takže to je takový úplně... To byla nejzáživnější část dnešního streamu vlastně. Ano. Takže jako dneska kdo jste přišli pozdě nebo neviděli, tak nerad to říkám, ale... Nebyla to velká šupa teda dneska. No, to teda ne. No nic, tak já běžím zpátky do toho a safehouse. A počká, jdu asi s tebou, kdyby náhodou. Ale počkej, on se tam dá fast travelovat, nekecej. To do safehouse se dá travel fast? Jo. Jo, paráda, aspoň něco, ty vado. Co to bylo za výbuch, ty vado? Nevím, ale jsme tu a doufám, že se to uložilo teda. Nebo jak jako se to udělá, aby se to uložilo. To nevím, ale šetře se nám elektriku. No. Nevím, přijde mi, že ty vado zrovna tohleto je hra, kdyby se na tom dali víc teda záležet a prostě udělali zbraně, aby se teda odebávali. Jo, prostě. Kdyby to bylo jako skutečnější a nebyly tam ty blbí roboti, ale třeba, jak ty teda říkáš, zombie nebo nějaký... Mimozemštění, co, jakýhokoliv typu. Živočišní. Ano, cokoliv jinýho než prostě vykradený nějaký roboti z nějaký blbý hry, tak to bude lepší, ale prostě tohleto je arkáda, která má být sama o sobě zábavná, jo? Že oni na arkádu napasujou tyva do základy survivalu, který nefungujou. Není tady pořád... A ani když to hrajete ve dvou, ve třech to bude ještě horší a ve čtyřech se tady na té mapě ukopete teda nudou, tyva do. Tak, pokud nebudete dělat nějaký kokotiny. Zase to odsrala televize. Ale jak divně hoří, jo, vidíš to? Ty vole, co to je tohleto? Kubis, hele, jak křivý píše, že prý ten stream dnešní stál za to, tak... aspoň, že to stálo za to. Nic, prdíme na to. V safehouse jsme, budu se modlit, aby se to uložilo, i když pochybuji, že se k týhle té hře ještě někdy vrátím, doufám, že ne, tyjo. Já bych se k ní vrátil, až někdy budeme řešit top 10... Nejhorší her. Games of... 2019, tak tady to tam bude, tak, to no, taky můžu, to je už. Nic, Squid Game, nazdar bazar. Aloha, Donte Esta Maria. Tak, no a co my teda, no my se vlastně už pro tenhle týden loučíme, nebo ještě ne? Tak jako podle kalendáře, jo, podle nekalendáře, se uvidí. Říkal, že uvidím, jak se mi na vás bude chtít v neděli, nebo jestli vám budu mít v neděli co ukázat. A nevím, takže berte to tak, že už se asi neuvidíme spíš tenhle týden už, takže to berte jenom tak, že už tady budete mít druhou partu. Ano, zítra si budete moc hrát. Zítra vlastně se přijďte podívat na Mortal Kombat, beta verzi.
Jo, to je pravda vlastně. Mortal Kombat 11 je zítra, takže zítra si rozbijeme držky, nebo respektive kluci z druhé skupiny si rozbijou držky. V pátek si to rozdají v jejich oblíbeném Apexu. A pak už tady bude víkend, takže uteklo to jako voda zase ten týden. Za nás, teda jak Lukas říkal, vše, možná třeba ještě bude něco v závěru týdne. Ale to se ještě včas dozvíte určitě, takže sledujte Facebook, YouTube, jak to všechno znáte. Pro dnešek díky za pozornost. Doufám, že jste se neukousali nudou, nebo neukousali jste si ruku, nohu, nebo cokoliv, protože tohle bylo fakt oprus. Dal bych i k tomu docela čokoládu. Na nervíčky. Na nervíčky, to já bych k tomu potřeboval něco teda silnějšího. Potom by mi to teda bavilo zase na druhou stranu. To já myslím, že otevřít si nějakou flašku, vypít jí celou na ex, tak za půl hodiny, když to začne působit, už budu v náladě dobrý. Tak jako za každého zabitého robota si dát panáka, tak jako v půlce streamu mi ta hra hrozně to dobaví. No, venže pokud by si žádného dalšího robota netrefil. No to nevadí, je sice pravda, že účinnost by se úměrně snižovala, ale to jako, aspoň by se navyšovala zábava. A ještě i naše průpovídky by byly záživnější, možná. Já se tady vystřelil. Běž po něm, jsem ho tam šel doprava, tamhle doleva za ten roh. Podívej se za ten strom. Ne, podívej se podívat tamhle do toho baráku. Ano, tamhle jak je ta vesnička. Tam někam utíkal. Tam někam přesně utíkal, no, takže tolik. Generation Zero, prosím vás, nekupujte si to, ani jako recesi. Ani jako z hecu. Pokud byste chtěli někoho potrestat, tak bude to dobrý trest tohleto, to, že to bude hrát. Když mu odinstalujete všechny hry, zablokujete mu konzole, bude moc hrát jenom tohle, tak bude ten člověk trpět obrovským způsobem. Ale tak já si myslím, že Generation Zero je tady jenom z toho důvodu, aby se nalíp prodával Fallout 76. Jo, ano, v kontrastu s touhle hrou bychom vám Fallout 76 doporučili. Je to hra plná obsahu, prostá jakýchkoliv bugů a grafických glitchů. Asi tak jo, prostě to je jako, konečně se našla hra, která ospravedlní výskyt Falloutu 76, protože našlo se něco, že můžeme skvěle se jenom jim říct, ano, tahle hra je horší a je to tak. Jako, jediná smůla Falloutu 76 je, že vyšel v loňském roce, jinak by tohle byla nejhorší hra loňského roku, takhle to hold Falloutu zůstává stále. Ano. Naštěstí ještě není konec tady toho roku, takže furt se může ukázat ještě něco lepšího, za chvilku vyjde v World War Z. Nestraš. To bude ještě horší než tohle, tak. Neříkej to vůbec, že to bude ještě horší, to už. Hele, jestli tam dají aspoň to, že na tebe budou nabíhat hordy zombíků, tak už je to 300% lepší. Já se jenom bojím, že aby tam ta střelba nefungovala stylem, že budu střílet a vystřílím 4 zásobníky a furt na mě poběží. Jo, to uvidíme, jak to tam bude probíhat. Tak jinak na křivýho dotaz, takže příští týden nejspíš, jo? Jaký bude program příštího týdne, to teprve uvidíme, to ještě sami ani nevíme. Vzhledem k tomu, že dneska je teprve středa, tak máme ještě čas to vymyslet a něco vymyslet hlavně na vás i. Tak, ale každopádně bychom chtěli někam teda zařadit návrat toho, návrat teda Games with Goldhair, protože jste se párkrát už na to ptali, proč už je nehrajem na streamech, tak tentokrát jsou tam i hry, které znám, tak bych možná to i vytáhl. Je tam zrovna Technomancer na příští týden hnedka, který jsem hrál a recenzoval, takže ten bych mohl oprášit, ale zase na druhou stranu je tam taky Star Wars z prvního Xboxu, který absolutně neznám. A možná dobrý důvod, proč si to trochu zopakovat, nebo se na to aspoň podívat, to vypadalo kdysi. Možná proto to lidi zajímá ty goldy, aby si nejdřív nechali někoho vytrpět, jako jsme trpěli dneska my a potom si sami řekli, jo, tak to si zahraju, nebo jo, tak to si teda absolutně vůbec nezahraju. Takže se těšte, máme toho pro vás připraveného spoustu opět. Sluší se zmínit, abyste si vychutnali náš nový XCOMAK, který vyšel v pondělí, pokud jste to ještě neslyšeli, koukejte to napravit. Možností, jak se k němu dostat, je spousta, jsme na YouTube, jsme na SoundCloudu a jsme dokonce i na Spotify, takže ano, pokud se na Spotify dáte vyhledávat XCOMAK velkejma a přepnete si to na podcasty, tak nás tam určitě najdete a nemusíte na nás teda nutně koukat, ale můžete si nás za to pustit třeba no při hraní, protože Spotify je i volně dostupný na Xboxu, nepotřebujete na to mít ani premium účet, aby vám fungoval. A jelikož se naše kecání nikam nepřepíná, tak tam máte vždycky ty naše díly v celku a projdete si je bez reklam i s free účtem, což není špatný. To je hodně dobrý. A koukal jsem, že tam není jenom ten poslední díl, ale tam ještě nějaký předposlední díl dokonce. Ano, já si dám takový předsevzetí, že tam nahraju aspoň ty, který se týkají toho našeho vzpomínání.
ty audio záznamy máme schovaný, nicméně ještě furt řeším nastavení premium SoundCloudu, aby nám se to tam všechno vešlo, takže posečkejte, ale bude to tam všechno. Takže jak píše Kubis, nebo Kubis píše, že už jsme i na Spotify, takže jsme, Křivý, že to je ideální na cestu busem, Lídio Pídio, poslouchejte nás, kde je vám jenom libo, jsme za to rádi. A jsme... Prosím vás, jestli kvůli nám tady minete zastávku, kterou chcete vystoupit, jo, než nám potom budete nadávat, jo. Já myslíš jako z důvodu, že by se tak zaposlouchal, nebo že by to někoho uspalo? No buď tak, nebo tak, jako možností je hodně a já se právě obávám, abyste jako dejme tomu, jako upřímně jednou se mi to málem stalo, že jsem jako měl puštěnou hudbu a tak jako jsem se do toho jako zaposlouchal, jo, tak hezky jsem si jako notoval, koukám okolo z toho okýnka, teď na no, si tady říkám, ty vole, tohle je zastávka, tady jsem měl asi vystupovat, ne, ty vole. Přesně, jakoby spíše i ten záchod, ten mě teda taky napad, že, ale tak doufám, že tam nás nikdo neposloucháte, protože na záchodě se neposlouchá, tam se čte, že jo. Úplně vidím, jak nám příště někdo to napíše, kluci, to byl tak výborný díl, až jsem se z něho posral. Samou radostí. Takže, poslouchej. Tak. No. Řekli jsme všechno důležitý, doufám, že jsme na nic nezapomněli, myslím si, že jsme nezapomněli. Sledujte nás i nadále a příště zase teda na viděnou a slyšenou a budeme se těšit. Zarec.